Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další Rozkecáno a další českoamerický podcast. Zdraví vás úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A Vilko, pojď nám říct, co si budeme dneska probírat za témata. Hlavně to budou teda prestupy a špekulácie od Fabricia Romana, čiže Manchester United, Ronaldo, Eriksen, Lisandro Martinez, Chelsea, Sterling, Ake, Inter, Škriniar, Sanchez, nový manažer PSG, Pogba, Di Maria v Juventuse, nejaká Barcelona, Jovič, ďalšie odchody Realu Madrid, Arsenal, špekulácia, prestupy a potom v závere všeobecne nejaké zaujímavé prestupy, čo sa týka futbalových tímov, možno menších, áno, takže 11 tém, špekulácie, prestupy a tieto veci, keďže sezóna ešte nezačína a vlastne ani nie je iné o čom rozprávať. Takže začíname prvou témou, ktorá bude o Manchester United. Môžeme tak nejako rozdeliť na tretinky. Začíname Lisandro Martinezom. Ten žiada vedenie Ajaxu, aby rokovalo s Manchesterom United. No Ajax nechce akceptovať ponuku vo výške 45 miliónov eur plus 5 miliónov eur v bonusoch a žiada rovných 60 miliónov. United sa informovali aj na dostupnosť Anthonyho, za ktorého požaduje Ajax minimálne 70 miliónov eur. Ja som dneska čítal prvú tlačovku Ten Haga a ten povedal, že ideme po záložníkoch a ofenzívnych hráčoch. Čo by mohlo nejako znamenať teda, že Lisandro Martinez a De Jong sú asi reálni, alebo že sa o nich uvažuje. A do ofenzívy, neviem, no, koho tam chcú. Tam sa fakt iba o Anthonym rozpráva. Aj to nie sú nejaké správy, že by to boli, že by sa o tom nejako písalo často. No a další správa je, že McGuire zostáva ako kapitán. Jo, to je ďalšia správa vlastne z tlačovky Ten Haga, no. Jo, takže pravdepodobne tú sásku fakt vyhraješ ty vole. Hrá základu a to vediem už, ty vole. A myslíš, že fakt, lebo, ale je to zvláštne, že jak povedal, že hľadáme postily do zálohy a ofenzívy a obranu nespomenú. Takže by to bolo zase akože McGuire Varan. Ty pičo, hej. To je prúser. Kámo. A třeba myslíš si, že je to, no uvidíme, já si počkám, jestli fakt bude hrát, ale mě by zajímalo, jestli je to tlak z vedení, že je to hráč za 80 míčů, takže musí hrát, a nebo jestli si ho fakt všichni trenéři vybrali, že je tak dobrý podle nich, ale prostě je to Beckenbauer na tréninku, ale Jones v zápasech. Je to možné. Je to možné. Že třeba na tréninku je úplně neuvěřitelný, že tam všichni ničí, je rychlej, tvé skluzuje, předběhne toho Rashforda a tak. Dělá tam přešlapovačky jak Roncek. Ako bodaj by to bol ten Maguire z majstrovstiev sveta, to bolo, myslím, kde tak exceloval, asi majstrovstiev sveta, neviem, nie som si istý, ale bodaj by nabral, akože, alebo bol v lepšej psychickej podobe, lebo zase Maguire určite nie je také poleno, aké bol v minulej sezóne, čo týka kvality. Tam to je pre mňa to bol nejhorší hráč ligy, ako. No jasné, takže určite nie je až tak hrozný. Hej, čiže keby ho dal ten hák psychicky do pohody, tak on by to, ja by som bol rád za neho, samozrejme za toho Maguirea, hej, akože. Ja taky, ale se to no, jako víš, že i když bude psychicky v pohode, tak bude furt jenom jako lehce nadprůměrnej. No, ale zas určite to bude také, že vieš, keď tam vtedy každý zápas urobil nejakú chybu alebo hrubku. No tak to je bolo. Tak vieš, tak to každý zápas bol jeho gól, vieš, tak to aj v tabulke verím, že by sme získali oveľa viacej bodov, keby bol aspoň lepším priemerom, tak by to bolo určite pre United veľká posila, hej, ako čo sa týka, lebo to bolo šialené niečo, ako hral. Takže, ale ja dúfam, že nejaký stoper príde, že to fakt neostane iba pri De Jong, Lisandro Martinez a nejaký hráč do ofenzívy, lebo to bude hodne málo. Hodne málo. A myslíš, že ten Lisandro jako přichází jako hráč do zálohy? Ja si myslím, že áno. Jako takhle, na druhou stranu zase on je malej, ja neviem, jestli na stopera je to zrovna ideální ho mít, no. Tak zase vidíme, že už, že je to, že nie je až také hrozné, že sú to malí hráči, niektorí na stoperoch zvládajú to v pohode. Tak aj Konde nie je nejaký obor. Samozrejme, ale asi nedáš Lisandra Martinez zahrať proti, ja neviem, Antoniovi, hej, z West Hamu. Ale proti nejakým silovým hráčom, chápeš ma? To asi nebude šťastné riešenie na stopera, hej. Ale zase, aj keď sa pozrieš, že koľko útočníkov je takých, že sú proste tanky už v dnešnej dobe. Jo, už ich není tolik. Vieš, keď sa pozrieš na Liverpool, nemáš tam tank. Haaland je relatívne tank, ale akože zase není to, ty vole, že dvojmetrový chlap, hej. Takže ono to zase nie je až také hrozné.
No, a co se týče těch dalších hráčů, jako já nevím, já ani nevím, jestli ty hráče se Ajaxu nějak extra chci, protože jako dávat 60 míčů za borce, vole, co hrál jeden rok dobře. Nevím, no jako, já těžně nevím, co si o tom ale, myslet. Ale ono je to, jako chci, aby přišli, no mě už to teďka vlastně asi jedno, protože já prostě chci, aby někdo přišel asi jim jedno za kolik, ale přijde mi to takový, víš, že kritizovali jsme tady právě Liverpool za přestup, nebo ne kritizovali, ale za tu cenu, že prostě to bylo přehnaný za Nuneze. No jasné. Ale Lisandro Martinez se kde se bude tí, že určitě přestřel, se to aj, no, to aj povieme. To je ještě větší, přestřel. No jasné, a já s tím souhlasím. Ako zas, Lisandro Martinez mal podle mě určitě lepší, jako iba jednu sezónu, protože on tam hrál v základě už trošku dlhšie, ale jakože, aj tak mi to nepríde, že by defenzívny záložník lomka stoper z Ajaxu mal stát se 70 miliónov. Kdyby šel do Bayernu, stojí 30, vole. To musí mať takú kvalitu, že akože príde do Premier League a zbortí to. Vieš, keď za neho dáme také prachy. To fakt musí byť taký level, že príde a hrá. Ale hrá top, žiadna klimatizácia, nič, proste hotový hráč. Čo mi príde trošku tak akože zvláštne, že by tam taký hráč bol. Ale akože bodaj by to vyšlo, ale cenovke určite prestrel. Hej, ale 70 miliónov, ty kokos, keď príde za Ajaxu hráč, to sú neuveriteľné peniaze. Veď ja si pamätám, že asi 2 roky dozadu bol najdrahším hráčom, ktorý odchádzal z Ajaxu, myslím, Davinson Sanchez za nejakých 38. A my dáme teraz dvojnásobok za Lisandra Martineza. On tam šel ten De Jong s Deliktem, oni ti šli za Ranec, kámo. No potom oni, ok, tak oni boli prví, čo, ale tak, ok, tak to už je potom dávnejšie, ale aj tak mi to nepríde cena akože adekvátna. Fakt to musí byť taká kvalita, potom ten Lisandro Martinez, ja som ho nevidel, ale ja, keď stojí 70 a príde, tak to proste musí prísť a musí to vybaliť hneď. Čomu neviem. A evidentne ho ten hák jakoby chce, no, takže hlavne, aby nejaký posil. Ako určite áno, akože asi to horšie nebude, ako to je teraz, snáď. Nebude dávať lobby jak Fred. No, brazilská samba. No, asi. Ale pozor, rozprávali sme sa minulé podcast a hneď vlastne na to vyšla správa, tesne po podcaste. Eriksena máme. Yes. A to som, ako som yes. Strašne rád, že mám Eriksena. Ja som ho mal vždycky rád. Ty nie? Jakoby... Kam? Predstav si. Jako v žádném případě to není negativní. To v žádném případě. Ne, je to takový, že hele, je to fajn hráč, ale já nepočítám, že to je hráč do základu, to je prostě hráč na lavičku. Ale to je jedno, ale prostě tak je rozdíl, keď tam máš na lavičke, já nevím, McTominaya s Fredom alebo Eriksena. A myslíš, že není náhodou jakoby Eriksen, myslíš, že on bude jakoby na pozici McTominay Fred, já ho beru spíš jakože za Bruna prostě. A myslíš, že nemůže hrát Eriksen s Brunom podle typa? Může. No, tak může. Úplně víš. V klidu jako. No právě. Právě s tím Lisandrom, například, z lavičky Tony. Víš, jakože za mě Eriksen, jednoducho, to nemůže být producer podle mě. Ne, je to hráč zadarmo, je to fajn, ale jako za mě to není, jako naše problémy to vůbec neřeší. My máme obrovský problém uprostřed hřiště, jako jasné, nebude hrát v základu. Jako jasné, máme obrovský problém ale na křídlech a obrovský problém na stoperech. Ale povedme si úplně teraz, potřebovali jsme nějako otvoriť možno nějakou obranu, lebo jsme bylo 1-1 alebo 0-0 a my jsme tam nemali nikoho kreativného, koho by sme tam poslali. Mali jsme tam krídelníkov a něco a byl tam jediný Bruno, kterému keď nevyšel zápas, Pogba bol zranený, tak sme boli úplne v prdeli. A teraz kľudne môžeš dať McTominaya dole a dáš tam Eriksena, ktorý je 3-krát futbalovejší. Chápeš no, ma? To, že, to vieš, možno aj 5-krát. No, možno aj 5-krát. Čiže mne hlavne ide o to, že nebudeme tam mať iba nejakých závodníkov, bojovníkov na lavičke, čo sa týka tých stredných záložníkov, ale fakt tam pošleš futbalistu. Hej, povedme si, OK, ten hák povie, McTominaya nám dneska treba, lebo potrebujeme nejakú fyzickú silu alebo niečo do zálohy, tak ho tam dá, ale nepôjde to s ním a nebude tam alternatíva v podobe Freda. Ale bude tam alternatíva podobe Eriksena. Typologicky úplne iná, vieš, a vieš to nejako možno otvoriť, prekvapiť prihrávku. Čiže ja som za Eriksena strašne rád, popravde. Ja som úplne šťastný. Hele, je to určite pozitívne, jenom proste je 12.7. a prišiel hráč na lavičku. No jasné. A jeden ľavý back, o ktorého nevieme, čo čakať. No práve, no. Takže ako, to je podľa mňa úplne ako tragický, no. Takže ja spíš ako som čekal, že proste, neviem, už aspoň tady bude jeden ten stoper. No. Jeden stoper a víš, že proste stoper a střední záložník, my potrebujeme plne stopera a dva střední záložníky ešte. A křídlo. To sú proste furt ešte 4 hráči, že jo. A všichni do základu. Tak zase stále sa rieši De Jong, aj keď to je nekonečná kauza.
To pre mňa skôr príde Wesley Snyder ako De Jong. Fanúčka United určite pochopia tento humor. Jasne. Wesley Snyder príde ako ambasador. Wesley Snyder ku nám chodil snad 6 rokov. A nebo Gaitán ešte. A Gaitán. Gaitán bol tiež dobrý. De Jong, Lisandro Martinez, tí sú akože rozrobení, dá sa povedať, nejakým spôsobom. A ten Antony zatiaľ nič, no. Ani neviem, kto iný ako na křídlo, kromě toho Antony, o tom sa ani nikto ako nespomínal. Nikto sa nespomínal, no. Ani ten Antony sa zase nejako nespomína špeciálne, ani Fabrici ho nejako nespomína, že by lietali nejaké ponuky alebo niečo. No to náno. To na, kto vie, možno fakt najprv chcú uzavrieť toho De Jonga s tým Martinezom a potom sa vrhnú na niečo ďalšie. Je to možný, no. Je to možný. A ale co ten Roncak? To ho stáva, nie? Neveríš tomu? Ja dúfam, že jo. No on nemá kde ísť, kamarád. Fakt on nemá kde ísť. Jak ako podľa mňa bych chtěl do Chelsea, ale tam ho nepustí prostě. No. Nepustí, podľa mňa Roncek dostane. Ja už nerátam s tým, aby odišiel. Ja doufám, že máš pravdu. Asi jo. Asi jo, no. Ale je to hustý, že třeba Bayern nebo Paříž ho odmítli kvůli tomu věku. Mm-hmm. Mě to dost překvapuje. Jakoby ví, že jasně, ten věk je vysoký, ale za mě je to, jak kdyby si odmítl 30-letýho Barce. Protože no, víš, že prostě stavba těla Ronalda není 37, jemu je reálně prostě 30. Hlavně v případě Bayernu, keď fakt prostě by jim ten level odišiel. Víš, tak to... To já nechápu, Ronaldo je úplně v klidu, podle mě další 3 roky bude hrát na top úrovni, jako. Ale jak by nehral 3 roky, to jde o to, že aktuálně fakt tam nemáš nějakého top hráča jako náhradu. A ten, i kdyby a ten, dva, ale prostě presne, 2 roky a ten bude Ronaldo ti, top striker. A ten Ronaldo ti natiahne nějakou ten čas, to hľadania toho útočníka. Viď Bayern, vieš. No a hlavne tam... ti zandá gólu, jak Magor, že? Zandá ti góly, zlepšie ti marketing. Samozrejme, rozbijete kabínu v odzokách a zničí ti DNA. To je humor. No, ale Kim ich přestane přihrávať. Jo. A Bayern sa úplne celý rozsype. No jasne, Goretzka úplne zhubne. Ronaldo mu ukradne svalovú hmotu. No a o 2 roky samozrejme si už budú nejakí noví hráči, nové veci na trhu, možno niekto vystrelí, niekto bude chcieť odísť, nejaký nový talent sa objaví a potom si Bayern povie, OK, díky Ronaldo, bol si tu 2 roky, opciu s tebou nepredĺžujeme, môže sa vrátiť do Sportingu, berieme hráča, neviem, tu nejakého Patrika, Mac O'Neala z, ja neviem, chápeš, z Leverkusenu, nová hviezda. Vieš, a proste... Patrika, Mac O'Neala z Leverkusenu. Tak, v chodia Angličania do nemeckej ligy už, vieš, tak... A jo, to jo, ale že Patrika je tam Šik, víš co? Aha, no, tak, alebo napríklad Čika, alebo napríklad Šik bude drtiť 2 roky a Patrika no, Šika. Jasne, no, jasne, to, jasne. Tak to ako bol ten prípad. Takže ja tiež nerozumiem tomu Bayernu, že prečo nechcú Ronalda, ale ja som rád. ja také, akože určite, no. A hlavne ja nechápem, akože nezapadá to do filozofii, tak to povedal Kahn. Ako si predstav toho Ronalda, však tu Bayern by bol úplne marketingovo niekde iný. Já nevím. No já taky tomu já to nerozumím. Jako, co já fakt... nezapadá do filozofie. Jako podle mě, co to může být, co ještě to na mě působí, protože furt je to nějakým způsobem jednání. A ono se to taky změní, protože Leva fakt už na to tlačí. Barca nevím prostě zase, kde vzali prachy, ale Barca zase vypadá, že je nejbohatší klub na světě, ty vole. Přitom minulý rok skoro to zavřeli, ty vole, ten jejich tým. A víš, že tak jako v lednu se reálně řešilo, že prostě, když se nedoplatí nějaký splátky, vole, tak... Ale oni Bayern predali tu Barca Corporate, vieš, tie veci, ktoré sme niekedy dávnejšie rozprávali. No. Čiže oni tam akože zakešovali nejaké peniaze, vieš, vyrovnali sa. No jasný, ale vem si, že teďka berou Rafinhu. To je za 70! Skoro, za 70 berou Rafinhu. Leva byla nabídka kolik? 45? Nebo něco no, takového nějak, tam tak. Byla nabídka za Levu? No. Což už jakoby... Je podle mě, není to finální, ale je to dobrá nabídka a podle mě pěta pade a Bayern to dá. Já si myslím, že tiež. Ale my zas nemůžeme zabúdať na to, že oba ty nákupy Rafinhu alebo i toho Lewandowského môžu být velmi jednoducho podmíněné odchodom De Jonga. A to je pro mě realita. No to je dost možný, no. Určitě ano. By potom chtěli Bernarda, že jo? Že tam to bylo, že když odejde De Jong, tak přijde Bernardo Silva. Neverím tomu.
Ako viem, že starý ešte je Bernardo. Ja viem, že áno. A ako kámo, oni tam budú nesmysl křídel mít, když přijde ten Rafinha. Že ako oni tam, tam budú mít ako masakr, že ako záleží, že sa počítá i s Fatim. Rafinha, Dembele, Ferran, Fati. No, ale to sú všichni čtyři do základu, že jo? No, tak asi nebudú. No tak to mi je jasný, že nebudú, víš, ale že to je fakt ako extrémne kvalitní. No kvalitné to je určite. A hlavne ešte tam je Auba. No je tam Auba, je tam Depay, že jo? A to sme určite ešte na niekoho zapomněli, tam je ešte niekto podľa mňa. No podľa mňa nikto už. Ja už sa nespomínam teďka, ale mám pocit, no je vlastne tak Adama Traore končí to hostovanie. Toho, no, Adama Traore končí, Depay podľa mňa odíde. Neviem síce kam, niekde, ale to je všetko. Čiže vlastne bude, napravo bude zrejme, ty vole, Dembele. Rafinha bude hrať. No Rafinha je lepší, bude hrať Rafinha podľa mňa. Ty vole, fakt Ferran, Dembele, no bude to boj. No. A Fati je asi odpísaný tým pádom. No tak, ale zase Fati, kámo, Fati záleží na zdraví, ale jako zase, kámo, podľa mňa Fati, když sa uzdraví, tak bude v základu proste on, že jo? Pokud mu vydrží zdraví. No a preto v aké forme sa vráti, samozrejme. No samozrejme. Ale tá ofenzíva vyzerá, veľmi pekne, čo týka Barcelony už. Kámo, jakoby Rafinha, Lewandowski a tam, ať už tam je Fati, Ferran nebo Dembele, tak to je masakr, že jo? No, hlavne keby to bol fakt Dembele, lebo za mňa Dembele z nich bude fakt akože, za mňa aktuálne Dembele v základe, keď sa pozrieme na posledného pol roka. Hej, lebo Ferran nie, Fati posledné 2 roky nehral futbal, trošku s nadsázkou. Takže keď to bude fakt Dembele s takou formou, Rafinha typicky z Lícu a Leva s takou istou formou, tak to je akože ofenzíva jak blázon. No tak za mňa ako je Barca bude i favorit na titul, že jo? Ja tomu neverím. No, ale za mňa záleží, jak dopadnú ty přestupy. Ale tá ofenzíva bude brutální, akoby. Jo, ale zase akože zase pozri sa na druhú stranu na tú defenzívu. Tam, keď nepríde Konde a bude tam akože stoper Garcia Christensen alebo Garcia Pique, vieš, naľavo bude Alonso alebo Alba a napravo bude Azpilicueta. Ako, vieš. No, jasne, no. No, to bude trošku. To už je horší. To už je horší, no. Ale tá ofenzíva je brutální. Ale ofenzíva je veľmi dobrá. Ofenzíva je veľmi dobrá. V zálohe máš. A kámo s Lewandowskim proste. Tak za druhú stranu Real má Benzemu. Ja viem, ale proste Leva ale tých golú proste dáva víc, že jo? Uvidíme, kolik ich bude dávať samozrejme v Barce, ale Leva každý rok dáva víc golú jak Benzema. Dobre, dáva. To je akože súhlasím s tým. Na druhej strane bol to vždycky iba v nemeckej lige. Hej, bol tam nejako už zvyknutý a klimatizovaný, plus nehovoriac o tom, že ako sa volá, Dembele, Rafinha, zase pre mňa nemusia toľko gólo, čo dá Vini. Vieš ti, že Vini kľudne môže vykompenzovať to, čo dá Leva. Lebo Vini mal výbornú sezónu streleckú, dal 20. No brutálne. Hej, takže, ale ako náhle urobí toto Barcelona, vidíme, Rafinhu, Levu a Dembeleho, tak ja budem veľmi prekvapený, ak nejaký ťah neurobí aj Florentino Pérez a fakt napravo bude hrať s Asensiom. To by mi nejaký prekvapil, bo tam bude behať Valverde. No práve. Což by dávalo smysl, aby Tchouaméni dostával víc šancí. Takže tam bude proste Valverde hrať pravý křídlo, že jo? Ja očakávam, že by mohol nejaký ťah urobiť Florentino, lebo ako Lewandowského. Jako třeba ten Rafinha, ja sa divím, že oni nezabojovali. Ja tiež tomu nerozumiem. Že to úplne hráč, ktorý oni potrebujú. Ja tiež tomu nerozumiem. Zvláštní, no. Vôbec. Oni boli úplne na tom Mbappého nejako upretí. No. A jo, žiadny plán B. A plán B je Tchouaméni, ty vole. To je ako tiež logika. Proste osmej střední záložník. No. A keby tam mali aspoň záložníkov ako McTominay a Fred, ale oni tam majú kokos Casemira, Krosa, Modriča, Valverdeho, Kamavingu, ty vole. Vieš, akože, už proste, ako, všetci šíli. To je, jak kdyby k Benzemovi koupil ešte Lewandowskiho. No práve. No tak, když sa mi bude řadí, Benzemu je dám levu. Jo, proste. To je úplne šialené. Úplne šialené, no. A teším sa na to. Lebo veľa ľudí som rád, že Barca bude silná, jestli tí přestupy dopadnou. Lebo veľa ľudí nám písalo, nie, že nenávidíte Barcelonu a tak, lebo proste tie podcasty posledné 2 roky fakt o nich neboli pozitívne. Ako, čo tak si budeme rozprávať. Tak to taky nebolo co chváliť, že jo? No práve, vieš, ale
Ja, tak si myslím, keby ten Barca nepravil, však my budeme iba radi, keď El Clásico bude opäť veľký zápas, no, a proste jo, tam, ja, a budú tam bomby. Jasne, aspoň sa bude konečne na co koukať, že jo, no, teďka je reálne El Clásico proste nikomu moc nezajímalo, že jo, sa no. Na to koukali fanúšci Barci Reálu, ale dřív na to koukal reálne celý svet, že jo. Celý svet, celý svet, ja si pamätám, že ja som mal nejakých 15 rokov a normálne akože môj otco a jeho partia tak proste normálne to sa proste pozeralo spolu, El Clásico, všetci to pozerali, my to pozerali s nimi, jo. Pamätám si, jak tam dostal Real nejakú 5 alebo 6, 6-2 alebo niečo, vieš, a to proste fakt všetci pozerali, to normálne bola udalosť, jak finál Ligy majstrov, proste El Clásico, chápeš? Jo, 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 jo. Teraz nič, proste El Clásico v telke a ty si prepneš na zápas Everton-West Ham, vieš. No jasný, no. Že takto sme prešli od Ronalda k Barcelone a Lewandowskému, poďme ďalej. Je to tak, jak sa říká, nemôžeš byť tam, kde nejsi. Je to tak. Charlie! Jsem chtěl říct Chelsea a vidím tam Sterlinga a vznikla z toho Charlie, ty vole. Chelsea neboli Sterling a Ake a další přestupy, protože to není jenom jakoby o nich. Takže konkrétně Chelsea už podepsala Sterlinga, je to 45 milionů liber, takže 50 milionů euro plus dalších asi 14 v bonusech na eura nebo 13. Takže potenciálně to může být až 63 až 65 milionů, pokud se naplní bonusy. Za koho teraz? Za Sterlinga. Ja trošku bolo mimo, som keď nepočúval, lebo otvoril som Fabricia Romana a pred 5 minútami naskočil Rafinha Here We Go. Tak som trošku tak vypustil. Ja, a je to, 5, je no, to 50, páne, 58 a plná čiastka 68 s bonusmi. A môžeme, ako Rafinu sme rozobrali a ešte určite bude, ale on tak mi to skočil, tak to spomínam. Každopádne, si vyhral sásku, pretože ty si říkal, že pôjde do Barsy, ja říkal, že pôjde do Chelsea. Tak sa zbierajú prvé body. Žiadne, yes. Stávky z žiadne stávky z Messim, kde sa bolo, kurva. Gluku, no musíš to dohnať, no. Minulý rok som ti nakopal prdel, ak máš čo robiť. Je to tak, mám čo robiť. Here we go. No každopádne Sterling, my sme to asi už tady i hodnotili, ne? V podcastu Sterlinga a Chelsea, nebo ne? Jo, určite áno. Mne sa to dosť mícha, jak natáčime ty videá na Fortunu, tak neviem, co som říkal na Fortune, co som říkal tady. Jo, určite, ale určite sme to rozoberali, že proste je dobrá posila napravit. Jo, určite hodne dobrá posila. Pro Chelsea je dobře, že to dotáhli už teďka a mají furt čas dotáhnout ešte druhý křídlo. Takže pravdepodobne Tuchel bude chtít hrát asi na křídla a furt se tam řeší další stopeři, no. No práve. Ten Ake na toho ľavého stopera podľa mňa veľmi dobrý hráč. Jo, jakoby jo, ale mne by sa tam třeba v Chelsea brutálne líbil Koulibaly. Ja si myslím, že Koulibaly kdyby dopad, a je to jako jedno z tém Koulibaly, jakože reálne spekulace. Dosť horúce by som povedal práve teraz. Přesně tak, protože Delikt pravděpodobně už padnul. Je to takový, že furt o něj Chelsea bojuje, ale myslím si, že to bude stejná situace jako s Rafinhou, že prostě Chelsea má zájem o Delikta, ale on si nakonec vybere Bayern. S jo. Velkou pravděpodobností. Jo. To znamená, že Chelsea potřebuje jakoby určitě dva stopery a jeden by měl být asi Ake a druhý pravděpodobně Koulibaly, protože Koundé prostě finančně je drahej. Čo je veľká škoda podľa mňa, že Chelsea nezíska Koundého, lebo Koundé na toho pravého stopera je proste famózny. On hrala toho vo Francúzsku, toho pravého beka a dokáže tú loptu brutálne vyvážať. To je presne to, čo chceš od toho pravého stopera. Čiže som z toho taký trošku smutno šťastný, samozrejme. Hej, som rád, že ho samozrejme nevzali, ale podľa mňa Koundé do Chelsea brutálny nákup. By bol strašne dobrý. Strašne dobrý. Jasne, tak, souhlasím. Ja, tak pôjde Koulibaly. A Koulibaly bude na toho prostředního, že jo? No a Thiago Silva? Tak kámo, Koulibaly nemôže hrať na pravý strane, podľa mňa. To by bolo mega divný. No ja si, mi to tiež príde divné. Ja si myslím, že Koulibaly je proste do prostředka. No. A Thiago Silva proste bude asi... No ale kdo by tam potom, tak to je jedný, že by hral Chalobah tam pak v základu, no. No je to možné Chalobah. Alebo Azpilicueta. A nebo zůstane Aspi, no. Jako tak evidentně Chelsea moc nechce ho prodávat. On chce do Barsy, ale Chelsea ho moc nechce pouštět a Barsa za něj nechce platit, jo. Já bych se nedivil, kdyby ten Aspi nakonec zůstal v Barse. To furt máme mimochodem taky jako sázku. Jo, to máme, no právě. Ty máš zase Barsu, já mám zase Chelsea. Tak uvidíme. Každopádně Sterling top nákup, Ake.
Ty vole, akože dobrý nákup, dáva to zmysel. Na druhú stranu neviem, či to je fakt stoper, ktorý by mal hrať v tým ako Chelsea základ. O tom veľmi nie som presvedčený. Ale typologicky tam sedí. To souhlasím. Typologicky tam sedí, vravím, nie som presvedčený o tom, že to sedí. Že má tú kvalitu. Ale predstav si, že ti odejde Rudiger a nahradí ho Ake. No práve. To o tom presne správa. To proste není úplne to, co chceš vidieť, slyšet ani cítiť. Na druhú stranu ešte stále voľný Kimpembe. Potenciálne on by tam mohol byť hodne zaujímavý, ten by bol výborný. No, no ten by tam tiež zapasoval na toho ľavého stopera brutálne. Ale on je taky dobrý s míčem na noze, umí to vyvážet a tak, no práve. Ten byl hodně dobrý. No právě. A teď stále Škriňar by stále, jako Chelsea, nechápem, či se stále může zapojit do Škriňara. No. Myslím si, že drahý na Chelsea. Asi drahý. To je to stejný jako Kunde, že jo? Prostě oni, víš co, oni potřebují ranec hráčů přivíst a nemůžou za ty hráče dát 80 míčů. Ty si víš co, když přijde Koulibaly, tak ten kolik bude stát? 30? 35? Má rok do konce kontraktu, totiž víš. No, nejako takto asi, no. Podľa mňa bude stáť 35 a 30 Koulibaly. Takže... Ale zase musia za, nieko, taký... ale zase za niekoho musia šplechnúť tie peniaze, tá Chelsea. Vieš? Akože zase teraz budú kúpať iba za 30, ne? Musia za niekoho šplechnúť no, ale peniaze. Tak ne za 30, ale akoby podľa mňa, ja si nemyslím, že budú dávať více jak 60 za ty hráče, víš? A práve třeba ten Kimpembe podľa mňa môže ísť 45 třeba. No, Kimpembe, lebo končí mu kontrakt, vieš? No mu končí ešte kontrakt, no tak to bude ešte levnejší možná. Kimpembe mu končí kontrakt, určite áno. Ako no. neviem, či to je ďalší rok, ale Fabrizio rozprával, že je tam akože kontrakt, ale že PSG zvažuje, akože, keby prišla dobrá ponuka. Ja neviem, či už to je ďalší rok, alebo o dva, ale proste, že už to... Tak to, ale... asi bude o dva, no, jestli to... Ale PSG to zvažuje nejako, hej? Čo by teda mohlo znamenať, že aj on by mohol ísť dobrú cenu, vieš? Že keď Škriňara sú za 70, poviem, Škriňara za Kimpembe za 50 by mohol ísť. Jo, to tomu jaký věřím, a že za 50 Kimpembe. Chelsea potrebuje stopera, oni to fakt nezvládli, tú situáciu s tými kontraktmi. Vôbec. No. Plus kauza Lukaku, to je niečo ďalšie, hej, tam stále nie je útočník. No, práve, no. A to bude Havertz, tam si nemyslím, že přijde už niekto iný, tom som přesvedčený dokonca. Vážne? Mhm. Klidne si vsadím, že Chelsea nekoupí čistou devítku. Ja som trošku taký bol, jeden čas to aj riešilo, že Gabriel Jesus. Vieš? Prečo nešli po ňom? No, neviem, ale podľa mňa to bolo o prioritách. Víš, že proste byli tam hráči, ktorí potrebovali víc a podľa mňa o Jesusovi nejsou přesvědčený, že za 2 roky budou si furt říkat yes, máme to útočníka a nepotřebujeme ho řešit. Že víš, že by to bolo OK, máme dobrýho útočníka, Jesus je určite dobrý útočník, ale nie je to top class. Chápeš, není to Haaland. To asi nie, no, ale podľa mňa... A Chelsea, víš, nechce podľa mňa jako jít s celým Arsenálu. Oni chtějí podľa mňa prostě bojovat titul, že jo? Ja som robil video o top 10 nákupov zatiaľ a ja som práve, že som sa zaradil ako jeden z najlepších nákupov celého leta. Ale ja s tým souhlasím. Pro Arsenal je to výborný nákup. Ale Arsenal má podľa mňa jinou filozofii než Chelsea, že jo? Neviem, ako ja osobne si myslím, keď sa pozriem na ten tým a vidím tam toho Sterlinga, vidím tam toho, neviem, Mounta alebo koho a bol by tam ten Jesus, tak Jesus by nemusel dať 25 gólov, vieš. Ja viem, ale oni nemôžu nakoupiť, akože... Všetky hráče zo City. No, nejenom všechny hráče ze City, ale to tam máš. Ake, Koulibaly, Jesus, Sterling... A to máš 4 prostě hráče. Tak už raz to už urobili. Milionů. Raz to už urobili. No jasně, Havertz, jak to dopadlo. Havertz, Ziyech, Werner, Silva, Chilwell. Jo. A ještě no jasný, tak ty jako byl zdarma, že jo, ale jako chápu, no. No. Ale víš, že nemůžou podle mě vyhodit letos 250 míčů. No asi tak. Asi ne. Hlavně nemají koho predať. To je to největší průsek, kdyby jsme toho Lukaku a věděli predať. No práve, oni tady prodávajú, teď oni im nechtiejí dát za toho Alonza nebo za Aspiho ani 8 miliónov, že jo? No, ale zase oni tam ešte, možno tam majú zase nejakých tých svojich, jak sa povie, tých pašaličov, vieš, tých 15 miliónových tam možno majú nejakých v tá Chelsea. Čiže oni možno niečo naškrabú, ale nemajú vyslovene taký predaj, že bum, 70. Vieš, lebo oni toho Kanteho so Žoržiňom nepredajú za veľa. Aj keby chceli. Tak vôbec,
No vůbec. Vieš, vôbec. Oba mají rok do konce kontraktu, že jo? No práve, že a záver na keby ste právo púli. Vieš, teraz pýtajú Ziješ, ale za koľko je do toho ACčka? Úplne smiešná suma, pokiaľ viem. No, to bude podľa mňa hostování z obcí. No, dokonca. A když to bude přestup, tak to bude kámo třeba za 20, podľa mňa. No. No práve. Nevěřím, tak ACčko nemálo, že jo? Oni nevypláznou 40 za hráče. Ja si tiež myslím. Ako ja si teraz neviem, aká je situácia popravde, ale... Taky nevím, ale nevěřím, že ta částka bude přes 30 milionů. Jako to by mě jako hodně překvapilo, kdyby ACčko dalo tolik za jednoho hráče. A hlavně, když jsou hrát na krídla, jako si ty povedal, tak podle mě stále nemají ľavé krídlo, víš, jakože... No jasně. No bo levý nebo pravý, to Sterlingovi asi jedno, kde bude hrát, si levá nebo... Že kdyby přišel Rafinha, tak Sterling hraje vlevo, že jo? No, no, no víš, ale když se hrát na krídla, tak ani máš krídla ani tým pádom. No jasně. Ako... Tak tam se řeší ještě ten Gnabry, že by teoreticky mohl přijít a to je právě to, že hrozně moc jakoby hráčů. No a teďka, jestli chceš hrát teda na křídla, tak takhle, jestli tak nechceš hrát na křídla, tak teoreticky seš docela v pohodě, protože máš Sterling Mount Havertz, což není špatný. Není to úplně top strop, ale není to špatný, Sterling Havertz Mount. A teoreticky teďka můžeš už investovat do stoperů, no. No. Každopádně, ale tak potřebuješ ty hráčů privést. Nemáš náhradníka... No a nemáš náhradníka na levýho wingbacka, nemáš náhradníka na pravýho wingbacka, pokud odejde Aspy. No. To, jako je ako, tam hrozně moc problémů, který Chelsea musí řešit. Ako oni tam mají na levého toho, čo tam hosťoval, jestli nespomínám jeho jméno, ale oni tam mají někoho na hosťování na toho levého stranu. Samozřejmě nevím, jakou kvalitu, ale někdo tam je v Chelsea z akademie, čo hosťoval. Ale je tam fakt veľa problémů v té Chelsea. Fakt veľa problémů. Hej, takže majú čo robiť chlapci v Chelsea. Majú čo robiť chlapci v Chelsea. Hmm. A tá obrana je ako úplne rozpadlá, že jo? No, totálne. Tam ako jestli... Oni podľa mňa Aspy, ja neverím tomu, že ho pustia kamarát. To akože, to by tam ostal Malanga Sar, Thiago Silva a Šaloba. Malanga Sar sa kámo neprosadil ani v Portu, ty vole. Ja viem, ale akože on nejaké za Chelsea hrával nejaké zápasy v tejto sezóne, lebo tam nemal kto hrať tedy už, vieš. A určite ho nepustia, lebo proste vieš, kto im ostane. Tam nikto nemají, že jo. Vieš, práve akože, práve na toho Aspy ho nakoniec asi nepustia. Ale zvláštne, že nedopadlo s tým Rudigrom, ten Christensen sa odišiel a mohli ísť aspoň po tých akože po tých Ginteroch, alebo aspoň na nejaké rozšírenie kádru, vieš. Nechápu. Ako, kto vie. Lebo ako nahradzovať Rudigra, Christensena, Aspiho, Alonza, aj keď dobre, Alonzo je aký je, Aspi už je aký je, ale musí za niekoho, musíš niekoho priniesť. A to sú ďalšie milióny, ktoré musíš investovať. Presne tak, no. A když ti za Aspiho nechtí dát ani 8 míčů. No. Ká hlavne vôbec nechápu, k čemu byl Aspilicueta to do Barcelony. On ale hlavne vieš... Ako pravý back nepoužitelný úplne. Proste starý, pomalej už. Na stopera je dobrej furt. Jako na to do té tříčlenné obrany, ale kámo, Aspy na pravém beku, to by bylo směrem dopředu úplná tragédie už. A on tam nikdy jako nebyl směrem dopředu dobrý, takhle to řeknu. No, a teď už vůbec ne, že jo. Dobré, pojďme ďalej. Gazeta dello Sport píše, Inter sa pripravuje na predaj obrancu Milana Škriňára do PSG, ak francúzsky šampión odbí ponuku v hodnote 65 miliónov, aj s bonusmi. Teda podúkne podobnú sumu, za ako odchádzal Hakimi. Inter potom bude sa priviesť Bremera, za ktorého by mal Turinu zaplatiť do 30 miliónov. No a Gazeta tiež píše, že Sanchez komplikuje plány Interu, cíti sa vo forme a odmieta každú ponuku mimo Európy. Flamengo mu ponúklo bohatú zmluvu na 18 mesiacov, ktorá bola ale odmietnutá. Alexi chce hrať v jednom z top európskych klubov, zatiaľ však od nich neobdržal žiadnu ponuku. Tak Škrinka rozoberané veľakrát, na to si už počkáme, až keď to bude o Fiku, na to nejako zareagujeme, už sme to rozoberali asi v troch podcastoch, to nemá asi zmysel, súhlasí so mnou. Jo. Čo týka toho Bremera, ja samozrejme Turín nesledujem, ale v minulej sezóne bol minimálne, teda top 2 stoper celej seria. Hej, takže nejaká kvalita tam zrejme bude. Hej, ale ja ho nepoznám, nevidel som ho, hej, nesledujem Turín, ale fakt, akože veľa magazínov, denníkov, odborníkov ho dokonca radilo na prvé miesto, že bol úplne najlepší, takže mohla by to byť celkom zaujímavá náhrada za Škriňara. No a neviem, asi k tomu nemáš čo povedať viacej, či máš niečo? Vôbec, tak ako nesledujú, že ho Turín, takže ako tam po ňom, ako samozrejme vím, že na ní idú pozitívne reference. To jsem samozřejmě jako zachytil, protože tak nějak obecně sleduju jako zprávy ve fotbale, ale hrát jsem ho neviděl.
Ale je to takhle, mně se líbí, že je to hráč z italské ligy. Ví, že nekupujou ho prostě od nikud z Německa, ze Španělska nebo z Anglie, berou hráče z Itálie, který je ověřený tou ligou, větší šance na to, že se prosadí, na to, že nebude mít problém s adaptací a tak. Takže to je za mě pozitivní a je to takový, že Inter prostě vydělá peníze, který může investovat jinde, potenciálně do budoucna třeba za sezonu do Lukaka. No a posledná správa je Alexis, no a tam už nemáme úplne k tomu čo povedať. Alexis jednoducho nemá na top futbal, jednoducho už. Nemá niekoľko ledit, nehraje ani v Interu, kde kamarít byl před ním Jacko v základu, ty vole. No. Jakože to prostě, to je úplně nereálný, on jakože 5 let nehrál top futbal. Proč by teďka tam jako najednou maximálně, no nevím, to, jako už teďka dělal náhradníka v Interu, kámo. A v Interu dělá náhradníka i Gagliardini, ty vole. No. Nebo Vecino. No. Víš, tam jako jejich hlavička je tak totálně v píči, že prostě tam by hrál, ty vole, nějaký borec z hlavy. A teraz bude lepší už, ale. Jo, teraz bude, ale nebyla. No, ale nebyla. No, víš, a Alexis tam teďka už hrát nebude, protože už bude lepší ta hlavička, víš co. No, tak Alexis vôbec nemá šancu. Podľa mňa Alexis môže ostať v Európe, ale určite nemôže ísť do top klubu. Ne, a za mňa ani to nedáva smysl. Podľa mňa by bolo lepší pro nej, i kdyby šiel proste do Jižní Ameriky a do top klubu v Jižní Americe, než aby se tady plácal v nejakých Cagliari a podobných nesmyslech. A tak možno nejaká taká tá Fiorentina, vieš, alebo niečo také, ešte by ho vzala možno. Myslím si. Jo, by mu dali šanci, pak by zistil, že je v píči. No, jasné. Jak Rooney. Ne, asi. Pogba asistent. Pochettina střídá v Paříži Galtier. Galtier oficiálně převzal fotbalisty Paříže a je už 7. koučem Pařížanům za posledních 11 let, kdy klub vlastní katarští majitelé. Galtier v minulosti vedl 8 let Saint Etienne a 4 roky Lille, se kterým v ročníku 2021 získal překvapivě francouzský titul. V uplynulé sezóně dovedl k 5. místu a do finále poháru Nice, které už jmenovalo nového kouče Favreho. Vyjádřil se také k ožahovému tématu ohledně budoucnosti Neymara. Chci, aby zůstal, je to jeden z nejlepších hráčů na světě, každý manažer by ho chtěl mít ve svém týmu. Podle španělského deníku Marca umístilo Paříž na přestupovou listinu až 11 hráčů. Konkrétně by tam měli být hráči jako Wijnaldum, Icardi, Kurzawa, Draxler nebo Herrera. Jsou všechno jako nepotřební hráči prakticky. Wijnaldum mě teda překvapilo, že se neprosadil, ale to už jsme řešili několikrát. Jemu jsem dost věřil, jakože hodně jsem mu věřil v té Paříži. Já jsem si právě myslel, že on bude jako úplně ideální přestup, který tam bude pasovat. To se divím, že se jakoby neprosadil a co se týče toho Galtiera, taky už jsme to řešili, ale hele, já jsem na to fakt zvědavej. Je to prostě borec, co nikdy netrénoval velký jména. Je to prostě systémový coach. A chceš vyhrát Ligu mistrů s ním. Jo, a ty tady plně... Čo je zaujímavé. No, je to zvláštní, je to hodně zvláštní. Ale uvidíme, jako ono, víš co, Pochettino dostal taky Tottenham do finále Ligy mistrů a není to jakoby... No jasné, jako stát se to může, nevím, že nie, ale... Přesně. Ale je to i hlavná ambícia, víš. No právě, no je to zvláštní tah, já tomu moc nerozumím, zvlášť když Zidane se ne, že vyjádřil, že by tam úplně chtěl, ale bylo to takový, že není moc týmu, kde kam bych mohl jít a Paříž je jedna z možností, takže jakoby tak trošku řekl, že by tam i šel, kdyby dostal nabídku. A oni já jsem zaštítal, že ju odmítl. No a to byly nějaký, jako to jsem taky četl, ale potom bylo normálně vyjádření Zidana, který tam nikde neříkal, že by jako odmítl prostě Paříž, víš co. Jo. A bylo to právě takový, že hele, můžu jít jenom do pár týmů na světě a takže jako víš, že neřekl na tu nabídku, že ne, když se ho zeptal novinář. A zeptal se konkrétně jako jeho. Takže, navíc Paříž, nevím, kdo to byl, ale někdo z vedení Paříže, to byl přímo ten prezident, tak vysloveně řekl, že o Zidane jako neměli zájem. Že Zidane nebyl jako v hledáčku. Jo, to je pravda, vidíš? Na to jsem úplně zabudl. No. Jo, to je pravda. No a to mně přijde jako naprosto šílený. No, že poriadně šílený. Cíle vyhrát Ligu mistrů. Ten jediný člověk na světě v historii, který to vyhrál 3x po sobě, je Zidane. A ty vezmeš Galtiera.
A ty máš Galtiera, který tu ligu mistrů ty vole ani nehrál, nebo hrál skupinovou fázi možná někdy. Ale na druhou stranu, často se kritizuje, že jednoducho PSG nemá systém, nefungovalo to, žiadna filozofia, vieš, a takéto veci. A zase, že by toto Zidane vedel urobiť, no ako zase nehnevaj sa na mňa, akože nevie to urobiť. To ne, ale jim nejde o filozofii, oni chtějí vyhrát ligu mistrů. To, co no. Se bude psát na diskusích, je nemusí vůbec zajímat. Oni můžou být bez filozofie, ale z ligu mistrů. Myslíš? Nevím, jakože jestli si budou říkat, jo super, tak máme filozofii a skončili jsme ve finále. Tak možno zmenili, lebo až na druhou stranu si vezmi, že vezmi, kde je toho sportového riaditeľa. Tak možno chcú ísť nejakou inou cestou, ktorá, lebo táto zjavne nebola úspešná, ako no, si jasne, predstavovali, no, hej. Čiže zase mohli nejako zmeniť to svoje... Je to možný. Je to, no. Inak tí ráči, ktorí chcú odísť, tak Icardi, tam sa špekuluje o Monze, ktorú vlastní, alebo je tam nejaký majiteľ, ten Berlusconi, myslím, alebo ako sa volá ten, alebo Galliani? Neviem teďka, ale niekto z toho ACčka, no, bývalo. Niekto z ACčka, čo by, mne by to bol akože úplný šok, keby tam šiel. Podľa mňa Icardi stále by mohol niekde miešať karty. Ja si myslím, podľa mňa on to úplne nestratil. Kámo, že... ako Icardi by mohol v klidu do Chelsea. No. Neříkám, že by bol číslo jedna, ale popravil by sa s Havercom o místo v základu. No, a popravde, ako fakt minulý rok nemal dobrý. Ale čo Icardi dokáže, je proste ťukať tie lopty do brány. Jo. V Bayerne Mníchov treba ťukať lopty do brány. Mhm. Ja si neviem úplne predstaviť akože po kvalitatívnej stránke akože lepšiu variantu. To, že Icardi kus kokota s jeho manželkou, to je jedna vec. Čo týka hráčskej kvality, Icardi je hráč, ktorý dokáže dať 30 gólov za sezónu. Fakt to dokáže. Bayern Mníchov s tým supportom. Viem si predstaviť, že Icardi ale by mohol byť... Ale to jako chápu, opäť... hele, u Icardiho bych pochopil, kdyby Kahn řekl, že nespadá do filozofie, protože jasné, je prostě jasné. Kokot. Určitě ano. Ale hráčská kvalita, čo týká Bayernu a aktuálneho trhu, fakt akože Icardi podľa mňa by mohol byť v shortliste, čisto po kvalitatívnej stránke, veľmi vysoko. To jo, ale jako to je podľa mňa úplne reálny skrz tu lidskou stránku. Jasné, tak. Že to je fakt hráč, který ho tam prostě nechceš mít, že to je reálně hráč, který se několikrát pohádal se spoluhráčema. Já ho mám teďka ve videu, že, co jsem vydával, co je dneska za den. Úterý už. Já jsem ho vydával jako na svém osobáku, jsem vydával video, že fotbalisti, kteří podvedli manželky a jeden z nich tam byl právě Icardi, který vlastně ukradl tu manželku Maximu Lopézovi, že jo, svému spoluhráčovi. Jo. A prostě ví, že tohle není, že tohle je reálně týpek, který ti může rozbít kabinu. To není jako Roncek, o kterým všichni říkají, že rozbíjí kabinu a tak. Ale A on tam od nich chce iba, aby makali. Ne, asi on tam chce jenom, ty vole, nebuďte čuráci, ale jakože chce potom, aby běhali a makali. No, čurák rozbíjí kabinu, ty vole, všichni musí makat, kurva. To je fakt na hovno. A ten Icardi jim tam jebe manželky. Nevadí, hlavně nemusíme makat. Jo, ale v pohličce. Vidu, zaprcej si, hlavně ne, neotravujte, musím běhat. Ten Martial tam je, sklidně si žukej, pohoda. Inak toho Wijnaldum tam mi úplne napadlo, že by mohli ísť do Newcastlu. No on už tam byl, to by bol no práve, návrat. Návrat legendy klubovej. Yes. Ako teoreticky pre mňa Wijnaldum by mohol mať na iný tým, lepší tým, nejaká talianská liga by napadla hneď. Ale ten Newcastle by bol skvelý, akože to by bolo i hezký, do toho projektu by to zapadlo, je tam ten Bruno, že jo, takže ako společne s ním zajímavá záloha. No a práve, že už je také jedno z tých väčších mien, neúplne obrovské. Mm-hmm. Ale už jedno z takých tých lepších, fakt väčších mien a už si povieš proste, že tí vole, tak majú Wijnaldum, že to už taký tým, že mohli by sa pobiť o to 8. miesto, vieš. 9. No jasný, tak ako jeho poslední dva týmy byli Liverpool a Paríž, to nejšpatný. No práve, vieš, a stále akože dobre, tento rok mu nevyšiel, ale akože nie je to úplne, že poleno, že úplne hráč. No a v Liverpoolu byl ale klíčovej hráč. No jasný, a Liverpool... hráč základní sestavy. No práve, však oni ho chceli dokonca, hej. Wijnaldum, tyhle Newcastle, akože to bola hodne veľká posila. Hej, že som si aj možno povedal, že jo, ešte si mohol možno mať aj naviac, ale bol tam, mohli by sa o neho zaujímať teoreticky. Jo. Ja, to by bol krásny meč. Wijnaldum a Newcastle by krásne k sobe sedelo. Určite. Kuržava nemá zmysel, Draxler nič, Herrera nič. No, nemá zmysel, akože, že by nejako miešali karty v tých veľkých kluboch. Hej, tam, ne, to vôbec to. Nemusíme sa o tom baviť ani. Určite ne. Poď.
páju. Pogba, Di Maria v Juventuse. Yes. Juventus jde na titul. Konečně, ten kokot odišiel. Pogba hral v Turíně. Nemáš Di Mariu? Di Mariu, čo ja viem. Sympaťák mi nie je, ale futbalista je to skvelý. Mm-hmm. Ja som reagoval na to, že si říkal, že kokot odišiel. Víš, tak proč mu nadáváš? Pogbovi. Ne, to bol na Anchela, teď si to priznal, ak si o ňom mluvil hned. Nie, vôbec, vôbec. Mňa Anchel iba nie je sympatický, akože po výzorovej stránke, alebo ako to povedal. Jaký zmrdík, jo. Pogba mám rád Anchela. Jo, ako futbalisto ja. Pogba hral v Turíne od roku 2012 a aj tedy tam prišiel ako voľný hráč z United, ktorom pôsobil od svojich 16 rokov. S klubom podpísal zmluvu do 30. júna 26. A podľa médií na Apeninskom polostrove by mal za sezónu zarobiť 8 miliónov eur. Ďalšie 2 môže získať v bonusoch. Di Maria prišiel z PSG, s ktorým sa nedohodol na predĺžení spolupráce. Juventus ho vďaka tomu získa ako voľného hráča, s klubom podpísal ročný kontrakt, ktorý by mal priniesť 7 miliónov eur. Ty vole. Inak ja len cením veľmi Pogbu, ktorý odmietol 13 z United, povedal, že jednoducho je to slabá ponuka, že je to nič a potom zobral 8 od Juventusu. Cením. A čo sa týka... Ale aspoň kámo ukázal, že mu fakt nejde o prachy. Protože i... A potom ako čo chcel v United? Potom chcel 15, alebo čo chcel akože v United? 20? Kámo, víš co, ja si myslím, že on však tam proste nebol spokojený. Ale že kto... tam nebol spokojený... Kto by mu dal tých 13? Však on podľa mňa... United bol jediný klub, ktorý by mu boli ochotný dať 13. A žiadny klub by mu 13 nedal, kamarát ani. Myslím si, že i Paříž. Neverím. Jako, já si myslím, že ho v Juventusu fakt dostali na to, že tam bude hlavní tvář toho projektu. Já si fakt myslím, že ho dostali na to, protože v United jako nevěřili mu dlouhodobě, je jakoby kritizovaný furt a tak dále, někdy zaslouženě, někdy ne, ale i z vedení, víš, to bylo takový, že tak nabídneme mu smlouvu, nenabídneme, pak teda mu ji nabídli a dali mu nesmyslnou jako raketu, ale nebylo to takový, že víš, že přímá komunikace, hele, určitě chceme, jediný co, tak budeme řešit peníze. Mm. Že uvidíme jako kolik. Ale já to zase beru tak, že prostě, vole, vzal skoro polovinu v Juventusu. Že víš, že kdyby chtěl prachy, zůstane v United a měl by mnohem víc. Nevím, jako ja som rád, že odišiel každopádne. Jo, ale tak zase tohle mu nemôže nikto ako upřít. Nemôže mu niekto říct, že tak je to borec, co šiel po penízích. A tohle sa mu vytýkalo Pogbovi už když odcházel poprvý z United do Juventusu. Tak to bolo taky, že jde kvôli penězům, ale potom prosákli jakoby informace, že to vôbec ako nebolo o penězích, že jo. Ale že to bolo o tom, že proste mu Juventus... jakoby v uvozovkách zabezpečil to, že bude hrát v prvním týmu a bude nastupovat. Samozřejmě pokud bude podávat výkony. Mm. Takže já si fakt myslím, že tohle je o tom, že on je takový specifický typ hráče, který prostě potřebuje cítit jako velkou podporu a musí cítit, že je tam milovaný. A já bych se ani nedivil, kdyby to, že Juventus nepodepsal Dybalu, mělo právě velký vliv to, že podepsali Páju. Nebo že teoreticky to mohlo být na to taky dost navázaný, no. Určitě ano. Tak teoreticky si můžu zabrat místo v tom rozostavení Pogba s Dybalou. Pája prostě může hrát ten podhrot, anebo s Dybalou by prostě museli hrát 4-2-3-1, s Pogbou můžou hrát 4-3-3. Například. Takže je to dost možný a já si myslím, že Pogba bude v Juventusu výborný. Ja si myslím, že nemusí byť až taký dobrý, ako sa o ňom bude rozprávať, ale všeobecne bude vnímaný, že United urobili veľkú chybu a že Pogba je úplná star. To bude nejaká všeobecná verejná mienka, ktorá bude úplne rovnaká, ako keď Pogba odchádzal z Juventusu. On tam tiež nedával 20 plus 10 tomu Juventuse. No jasne. Tiež tam každý on zápas... On mal horší statistiky než United. Presne. Tiež tam nemal každý zápas dobrý. Lenže bol to nejako Juventus, ktorý... Nechcem povedať, že Juventus nemá fanúšikov, alebo sa nesleduje, alebo sa nerieši, alebo niečo. Ale jednoducho, videli sa proste vždy tie dobre, tie krásne góly, tie strely. Hej, mladý futbalista, štýlový futbalista a hypol sa. Brutálne sa hypol. A teraz si myslím, že zas bude trošku menej na očiach tým fanúšikom,
niektorým samozrejme, a že proste sa tam proste hypne opäť nejako. A že všeobecne, aj keď ten nákup možno nebude až tak skvelý, ale bude hodnotiť sa dobre. To je môj nejaký názor na Pogbu, že proste nehovorím, že bude úplne že slabý, alebo nie, úplne bude hrať veľmi dobre, ale za to tak obráti na United, že koho ste si nechali pustiť, lebo United sa rieši oveľa viacej ako Juventus. No, tak obráti sa to na týmto štýlom a z Pogbu sa opäť zrobí, akože opäť je doma, opäť je Juventus a darí sa mu. A že opäť wow, úplne super. To je môj názor na Pogbu. Že bude hrať veľmi dobre, ale tým, že bude hrať veľmi dobre a bude hrať veľmi dobre v Juventuse, tak sa z neho urobí zase opäť boh. Jo. A nebude tam pod takovou palbou kritiky jako v United, že vôbec, tam bylo, vôbec, že i když zahrál určite dobře, tak to bylo takový, že no, zahrál si dobře, ale minulý týden si zahrál špatně. V Juventuse to bude fakt průser, iba keď to bude totálny průser. Akože mega průser, akože zranený, neviem, kde sedieť, alebo ne, že fakt to bude des. A tomu neverím, tomu neverím. Taky ne. Já si fakt myslím, že on tam může být hlavní hvězda toho týmu. Že Sula fakt si se to bude točit okolo něj. A já třeba, tak jako obecně znám, že jako já mám Pogbu hodně rád. A já třeba kvůli němu se reálně budu koukat na nějaký zápas Juventusu. Nebo jako stoprocentně, jo. Jakože, a teďka, jako jasně, furt je můj favorit v Itálii AS Řím, to je jasný. Ale prostě Mourinho. Ale teďka jako druhej, komu budu přát, tak bude Juventus. Mm. A to já jsem jako na ně jako hodně jako já, tečku, minulý rok na ně nadával, ale prostě je to ten faktor Pogba, který fakt je jeden z mých nejoblíbenějších hráčů. A takže já se na Juventus těším a pravděpodobně se pojedu na Juventus letos i podívat. A jenom kvůli Pogbovi, jinak bych tam vůbec žádným případem nejel, proč bych kurva jezdil na Juventus. Ale kvůli Pájovi je dost pravděpodobný, že tam pojedu. No. Ale Juventus může mít celkom dobrý tým už tuto sezónu. Jo. Kiesa, Kiesa Vlahovič. Je výborný přestup. Kiesa, jakože my často kritizujeme. No. Vieš, Di Maria, Pogba, Locatelli. Di Maria bude zabitej, vole. Locatelli, Zakaria. Vieš, akože nie je to taký zlý Juventus zrazu. Keď to klapne samozrejme všetko, hej. Ale... A teď si vem, že záloha Locatelli, Zakaria, Pogba. No. Tak sa nedá porovnať s Rabiotom, McKennym a s týmto Arturom, vieš, alebo... To je reálne top záloha tohle. Jakože to je fakt top záloha. Protože máš tam Locatelliho, ktorý je výborný na míči a zároveň dobře brání. Máš tam Zakariu, ktorý je fyzicky silný a úplne ako běhavý magor. A máš tam Pogbu, což je hráč, ktorý ti proste dokáže dát, neviem, jak to říct, ale proste nieco navíc, co väčšina fotbalistů nedokáže proste za celou svoju kariéru. Že dá ti tam proste nieco navíc, dokáže proste rozhodnúť ty zápasy. A to máš v záloze, plus máš na křídlech produktivního Di Mariu a produktivního Kiesu a v útoku Vlahoviče, ktorý je zabiják, ako ten Juventus je mega silný. Otázka je šírka kádru, z lavičky. No jasne, tieto veci, ale zase v sérii A budú určite patriť favoritom. Jo. Potrebujú ešte vyriešiť obranu, podľa mňa, aj možno nejakého hráča na tú lavičku, aspoň nejakého Moratu tam mať, vieš, alebo aspoň niekoho, no. Jako delikt ode, jako teďka hlavně zpětně mi dává obrovský smysl, že nepodepsali Dybalu, protože on by seděl teďka. Kde by hrál, místo koho? Nehrál by prostě. No jasné. Jako neměl by šanci teďka momentálně jako hrát, no. Protože v tom 4-3-3 to fakt na ten Juventus sedí a nevím, jak dlouho ještě zraněný Kiesa, protože on to měl nějak dlouhodobý. Novou sezonu začne Kiesa už. Snad jo, ale na Juventus se těším a já si klíďo vsadím na to, že Juventus vyhraje titul, jestli chceš jít do sázky. Ja som ochotný do sázky, ale nie teraz ešte. Ešte nechceš. Nie, ale ešte za mňa... Za... Šanci, že Inter bude silnej, Lukaku, víš co, ja Martínez, neviem, Inter... AC-čko áno, taký. Áno, bude, ale je to také dosť, by som povedal, že nevieme, čo sa stane ešte s tými týmami. Ako Inter vyzerá zatiaľ tiež veľmi dobre, že bude veľmi silný, ale... Ešte môže tým týmom trošku ujebať dekel, vieš, a... Jo, tak jo, počkáme si nakonec prestupáku. Počkáme si nakonec prestupáku a môžeme ísť určite do sázky. V talianskej lige to bude zaujímavé. V Premier League to nebude až tak zaujímavé o titule, tam vlastne budeme iba 50-50 City Liverpool. Ale talianská liga bude pekná na typovanie, tam si môžeme v nejaké sázky podávať. Ale počkajme si nakoniec prestupáku, lebo zatiaľ je to ťažké hodnotiť. Ale keby to hodnotí teraz, poviem stále, poviem Inter asi. Teraz, keby teraz, ale chcem si počkať. Jo, ja fakt věřím tomu Juventusu, no. Ale co se týče Premier League, tak tam chceš jít do sázky, nebo ne?
Nebo tak, takhle, já tak budu budeme, City jako. Tak budeme vybírat Liverpool City, no, víš, no. No, jako já nevybírám ani, pro mě to jasný. No, víš, a já si nevyberem Liverpool, víš, jako keď se pozrím na tu historii a všetko, víš. Tam skoro nějaké gólové stávky alebo něco, ale yes, do titulu yes, asi tiež nepůjdem, no. Nemá okay, zmysel. Okay. Možno top 3, top 4, hej, že ty ďalšie pozície, to bude zaujímavé typovať, aj keď tam si myslím, že budeme mať dosť podobné typy, lebo obaja zatiaľ radíme Tottenham veľmi vysoko. Tottenham tam bude určite, no. A Chelsea radíme na to štvrté miesto zatiaľ, ale čakáme na tie nákupy, hej. No jasný, no. A ja si myslím, že Chelsea bude štvrtá, protože ešte prídu nejaké nákupy. No práve. Prídu, takže... To si myslím, že by bylo podobné, kdybychom dali stejný. Prostě City, Liverpool, Tottenham, Chelsea. No, asi takto, zatím to nějak takto typujem, no. Zatím samozřejmě, no. Možno Arsenal ujebe dekel. Koupí. Tak je to možný. Ronaldo. Může ujebat zase Leicester, že jo? No, jasné. Což oni tam byli dvakrát kousek od top 4, že jo? Že to prostě dojebali vždycky v závěru. S Jamie Vardym. 35 gólov zase v sezóne. Ne, ale ja som ako nemyslel na titul, ale ja som myslel na top 4, víš? No jasné, West Ham stále bude tam. Jo, why not, no. Teoreticky, no, to poďme. Jakože ešte mi napadlo ten Newcastle, a tam by museli hodne posílať. Ne, to Newcastle ešte nie. Oni budú si byť v prvej desiatke už, ale zatiaľ nerobí také nákupy, však koho kúpili? Zatím ne, zatím sú ako dosť tichí. Kúpili Botmana. Nie? Asi sme vypadli. Aha. Jo. Kúpili akurát Botmana, nie? A meta targeta. Ešte jednou? Že zatiaľ Newcastle kúpili iba Botmana a targeta. Jo, myslím, no. Nikoho iného. Či? Asi jo, no. Nejsem si teďka jistý, koho tam všechno kupovali, no. Mně se zdá, že nikoho jiného už. Nevím, teďka taky o nikom teďka, jakoby nevím, no. Dobré, pojď, že Jackyho Wilshera, já jdem vypnout si klímu, ale mě fuka strašně. Yes, Jack Wilshere ukončil ve 30 letech kariéru. Wilshere naposledy působil v Aarhusu, kam přišel letos v únoru poté, co část ročníku 21-22 strávil bez angažmá. Za dánský celek nastoupil ke 14 zápasům, po sezóně s ním ale klub neprodloužil smlouvu. Abych byl upřímný, bylo těžké si přiznat, že moje kariéra v poslední době nabrala špatný rozměr i kvůli okolnostem, které jsem nemohl ovlivnit. Pořád ale cítím, že mám co nabídnout, napsal Wilshere. Jeho kariéru výrazně poznamenala zranění. Kvůli opakovaným zdravotním problémům po odchodu z Arsenálu v roce 2018 odehrál Wilshere před letošním příchodem do Aarhusu pouhých 36 zápasů. V roce 2008 se ve věku 16 let a 256 dní stal nejmladším debutantem Arsenalu v Premier League. S Arsenalem dvakrát vyhrál FA Cup, působil poté ve West Hamu a Bournemouthu. A nešel toho Jablonce? Kokos, Wilshere do Jablonce. Pojďme to uskutečnit, pojďme ještě udělat comeback, ať se vrátí. Jacky Wilshere. Je to tak. Čeky, Wilshere do Jablonce. Yes, let's go. Wilshere pod Nisou. No a hele Wilshere, když se řekne Wilshere, tak já si vzpomenu... Na Jablonec. Tak dobře, tři věci. Chtěl jsem říct dvě, ale řeknu tři. Jablonec samozřejmě. A potom, jak tam křičí, že... Tento ten. A... To je druhá věc a třetí je, že nevím, kdy to, jaký to byl rok, ale pamatuju si, že Wilshere byl jeden z nejlepších záložníků na světě. Jo, já jsem povedal, že Wilshere byl také ére, že tam, že fakt on patril, on byl taky typologicky jiný záložník, jako ty anglický v té jeho ére. Jo, úplně, ale lebo úplně. Lebo on mal techniku, víš, on byl prostě, on nebyl taky ten, že běháš a bůráš, alebo máš nějaké dlhé pasy, alebo něco, ale on byl fakt prostě... Fakt on bol taký ten španielský Cleverly, vieš, akože fakt bol... Yes, on bol fakt Španiel na rodiu Cleverlyho, no. Jo, proste, že on bol typologický fakt, že ani by si neveril, že on je anglický záložník v tej svojej dobe. Jo, samozrejme, už teraz máš všelijaký tých Fodenov, hej, Angličanov, alebo chápeš ma, že už
Tak. Jo, ale on byl první z takovýhle ale éry. Že předtím to byl samý Lampard, Gerrard, prostě Scholes, víš, ale, no, ale presne, nebyli ale... takový ty technici dribléři. Presne, a on byl fakt taký, že ty vole, že ani by si nevedel, že on je anglický záložník, že asi fakt taký prvý tej svojej éry, ktorý tam niečo dal iné tomu týmu, alebo mohol dať niečo iné tomu týmu, no. Samozrejme, teraz má 30 rokov, hej, bolo to pred 8-9 rokmi, hej, však tá Wilshireova éra zase nebola až tak dlho, ale keď tam mal taký ten rok, dva, kedy bol fakt dobrý, tak to bolo úplne niečo také, čo sme od Angličana aj nevideli poriadne. Jo. No, s tým souhlasím, no. Čiže mne, tak toto, mne to tak ešte nápadne s tým Wilshireom, že fakt taký... Jo, ale, bol, že... A kámo, to bol hrozne môj oblíbený hráč, ja měl Wilshira brutálne rád, ty vole. Jakože... A zároveň on byl taky zmrt prostě, víš, taky ten... No, on byl mega zmrt, no. Ale já mám rád takovýhle ty charaktery, jakože víš, že prostě jsou výborní fotbalisti a jsou i trochu drzí, ale nebyl to jako takový zmrt, jakože prostě Suárez třeba. Dele, ale byl takový, že se nebál prostě zajet, nebál se jít do souboje, nebál se prostě... Prostě hráč, který je v tvojom týme, tak ho prostě miluješ, když je v tvojom týme. Mm-hmm. Lebo má ještě kvalitu. Já ho chtěl do United hrozně moc, Wilshire, ty vole. Byl frajer, no. Wilshire byl král, no. Takže shoutout to Jack. Yeah. Ajax pokoril prestupový rekord holandských klubov. Steven Bergwijn prestúpil z Tottenhamu do Ajaxu za 31,5 milióna eur. V novom pôsobisku podpísal 5-ročný kontrakt. Ajax pokoril vlastnú rekordnú transferovú čiastku medzi holandskými klubmi. Doterajším maximum bola čiastka 22 miliónov eur, ktorú vlani zaplatil West Ham za útočníka Sebastiana Hallera. 24-ročný krídelník si Tottenham nevybojoval stabilnú pozíciu a v sezóne 2021-2022 iba 4-krát nastúpil v základnej zostave v Premier League. Hľadal klub, kde by hrál bol pravidelnejšie, s cieľom dostať sa do nominácie holandskej repre na MS Katare. Čiastka úplne akože ujebaná. Ty vole, to je šílený. Kámo, za 31 miliónov borce, ktorý absolútne nehral. Ani by nehral, on by si nekop v týhle sezóne, on by si fakt nekop. Ja si popravil, som iného názoru, že ja som trošku prekvapený, že ho Conte neskúsil drbnúť na pravého wingbacka. To sme sa bavili spolu, to viem, no. Toto ako s tým souhlasím úplne, taky sa tomu to, toto som fakt taký, že prečo nie. Na druhú stranu, keď si za neho príde 31 miliónov, tak neváhaš. Hej, ale... A hlavne on ho na to wingbacka mohol skúsiť ako minulý rok, že? No práve, a on to neurobil, čiže ako, tak som prekvapený, vieš, že ho tam ani neskúsil, vieš, že prečo ho tam nedáš, Bergwijn akože Wolfgate má brutálne, ako tomu nikto zase nemôže uprieť, on tam... Práve, on je proste taký druhý Perišič. No, vieš, akože... Že proste není dostatečne dobrý na křídlo, ale na toho wingbacka je hodne zajímavý. Hodne zaujímavý, vieš, taký ten, jak sa povie, Moses. Jo, úplne. A nebo Perišič, to je fakt akože ideální, že Perišič taky, on bol proste prúmierný křídelník, ktorý nebyl nejak extra speciální. Ale Perišič tam mal asi nejakých 10+10 niekedy aspoň, nie? Jo, ale tak Bergwijn měl taky dobrý sezóny v tom, v Holandsku, jako předtím, než přišel. No v Holandsku, ale zas v top 5 liga zas nikdy neurobil nějaké čísla. Ne, tak on byl jenom v Tottenhamu, no. No, takže to zas je jiná věc, ale prostě na toho wingbacka, jakože zvlášť, keď prostě Tottenham toho pravého wingbacka asi bude hľadať, podle mě, tak je to zvláštne, že tam aspoň nevyskúšal. Ale jako vravím, keď se někdo přijde 31 miliónov, neváhaš. No jasný, jo, s tím souhlasím úplně, no. Nájdeš oveľa lepších hráčov možno aj. To je šílená částka, ale ja nechápu, jak a jak mohol přistúpiť na túhle částku. Ja tomu vôbec nerozumiem. Ani ja vôbec. V živote by za ní nikto nedal tolik peniaz. V živote. No chance. Vždyť to je skoro cena, za ktorou přistupoval Mané. Ja viem, že mu končil za rok kontrakt, ale i tak. Ja myslím, že to tak ich akože naťahovali ten Ajax, alebo proste Ajax prišiel a zadrbal to, že tajme 30 za neho, vieš. Ne, tak ono sa to kámo řešilo dosť dlho, kdy tenhle přestup sa řeší od začátku let a prakticky už od konce minulý sezóny sa řeší tenhle přestup. Lebo ja osobne, moja prvá ponúka za Bergwijna bola, že 15 miliónov, alebo 12 miliónov. No, okolo 10 proste, že tak za 15 ho proste koupíš. A rátal by som s tým, že proste dajú ešte viacej, ale v žiadnom prípade by mi nenapadlo, že mi zadrbu 20. No to ne, ježiš. A okolo 15 až 18 miliónov by bola akože, hele, dobrej prodej. Jo, by si aj chápal ten Ajax, že ho vzali proste stále mladý, Holandia. By si povedal, OK, dáva zmysel. Ale 31, ty vole, akože... To je šílený úplne, no. Akože lepší predaj už bol iba Daniel James za 35 či koľko, hej. Ty, ne, ten šiel za 25, myslím, Dáňa. Nie, cez 30 šiel.
To si děláš prdel, ne? Určitě šel cez 30, kamarád. Ty vole, některý ty přestupy jsou fakt šílený, ty vole. Dáňa James za 35, ty píče. A vyhrál hroťáka so svojím zakončením potom v Líci. Ty pičo, jo, on je nejlegendární hroťák, no ty vole. Kámo, to mě teďka pobavil jeden komentář na Fortuně. Já jsem tam psal, jak by si chtěli, jak by vypadalo jejich ideální složení útoku, myslím, že já teďka nevím, co to bylo za video, ale já mám pocit, že to bylo nějak spojený, nebo určitě to bylo nějak spojený s Realem Madrid. Ale nevím, o jakém hráči jsem tam mluvil. Jo, o Neymarovi vlastně, yes. A bylo tam, že jak by si představovali ideální útok, ne? Kdyby Neymar přišel do Realu Madrid. Mm-hmm. Jak si myslíš, že vypadal? A útok, myslím, to útočnou trojici. Neymar, Benzema, Hazard? No. No, tak jako skoro. Zkus ještě opravit. Tak ne Hazard, ale Asensio? Ne. Tak já ti to řeknu. Je to Vinicius, Hazard a Neymar, že Hazard by hrál falešnou devítku, že jo? Aha, že ty joke je naše. Aha, okay. Yes, yes, já ani to zajbal do komentářů právě na Fortuně, já jsem tam chcí. Já jsem ten joke zabudl, to je pravda, to mi úplně... Hazard na falešný devítce by posadil Benzemu. Hazard na falešnou devítku. Nový post mu hledají. Ale já se těším, že mu našli nový post, lebo Jovič vlastně odišel do Fiorentiny. Už oficiálně. No jasný, tak může prostě vzít jeho pozici, že jo, jak hrál dvakrát za rok. Jo, přesně, takže já jsem rád, že mu nedají novou pozici v Hazardovi, těším jo, se na to. Jo, to je důležitý. A to hodně důležité. Mega. Bože, je to humorné. Barcelona. Yes. Barcelona požádala o odstranění Depaya z některých promo materiálů na americké turné, píše Gerard Romero. Čiže tam se můžeme povedať, že asi odchod Depaya je velmi reálný v této situaci. Ak sa teda ráta nejako s Fatim výrazne. Mm-hmm. Plus, či ten Leva vyjde alebo nevyjde. Lebo ak Leva nevyjde, tak DP môže ostať za Albu. Jo, dáva smysl, no. Hej, čiže tam asi bude závisieť dosť o Levovi, ale zase dáva zmysel, že by DP mohol fakt odísť. Usman Dembele sa dohodol s Barcelona na novej dvojročnej zmluve. Čaká sa, kým vedenie klubu túto dohodu oficiálne ako potvrdí, ale to už je vlastne akoby here we go, dá sa povedať. Jo. Za mňa zase sú jenom problémy s tou registráciou, že sa čakajú na to prakticky. Jo, ale za mňa brutálne rozhodnutie. Možno aj pre obe strany, určite pre obe strany, podľa mňa. Lebo dvojročný kontrakt pre Barsu je ideálny z toho dôvodu, že je to Dembele. No jasne. Kámo, ako dvouroční kontrakt, navíc Dembele přistoupil na ich podmínky, absolútne dokonalý pro Barcelonu, absolútne dokonalý. A ešte, ak je ten kontrakt dvouroční, tak je to skvělé. Ale čo môže byť ale problém, že Dembele bude hviezdiť aj v tejto sezóne a v tej ďalšej, keď sa bude riešiť jeho predĺženie, už bude chcieť tú raketu. A chápeš, to si myslím, akože sa stane, no? Vieš, že... Ono to je dobré, keď sa Dembele zrání pre Barcu, že dobre, tak podarila sa mu časť sezóny, dali sme mu kontrakt, išiel dole s peniazmi a nehviezdil. Bol to klasický Dembele, ktorý bol vždycky zranený. Ale keď on v túto sezónu zdemoluje, tak to bude pre Barcu potom prúser, lebo buď ho predajú za lacno, alebo si ho nechajú, odíde zadarmo, alebo budú musieť dať obrovské prachy. Čiže ono sa to môže vyvinúť aj zle pre Barsu, ale v tejto situácii v tejto situácii je to fakt dobré, že mu nestrelil nejaký 5 ročný kontrakt, pretože Dembele je stále ten istý Dembele, ktorý 5 rokov poradne nehral futbal. Takže z toho hľadiska je to asi fakt, že win-win. Aj pre Dembeleho to môže byť win s tým, že po 2 rokoch môže kľudne odísť, alebo po roku. No ja si myslím, že i pro Dembeleho je to veľký win, pretože on chtiel tú veľkú smlouvu a myslím si, že takhle i vypadalo to jednání, že OK, chceš veľkú smlouvu, tak ti dáme dvouročný kontrakt a pokud túhle sezónu zahviezdíš, tak ti po sezóne dáme ten veľký kontrakt, ktorý chceš, ale chcem vidieť výkony. Presne. Ja si myslím, že takhle byla to dohoda. Jo, že je to veľmi, veľmi, ako by som povedal, že rozumné pre obe strany asi akceptovať. Jo, pre obe strany. Je to fakt ideální a až ako veľmi překvapivě rozumný. No. Ďalšia správa. Barcelona potvrdila Aspimu, že ho plánujú v najbližších týždňoch získať, ale Chelsea stále požaduje prestupový poplatok. Logicky, keď má ročný kontrakt. Medzi Destom a... Ty vole, není zadarmo, jo? Nie. Medzi Destom a Chelsea v tejto chvíli nie je nič pokročilé, píše Fabrizio Romano.
Veľmi ma pobavilo ten Aspi, že ho nechcú toto darmo. Vieš. Však Aspi, ty ve Španiel, že ho nepustíte domů, chudáka. Držíte ho v Anglii, ty ve vězeň jeden. Posiela za neho ponuku a vieš, že napíšeš, neviem, v tom maili, alebo cez čo sa to posiela, cez nejaký software, ale... Přes fax. Cez fax. Pozdravme Pereza. Každopádne, asi cez nejaký software, alebo niečo. A vieš, a napíšeš tam, jo, tak dajte nám ho zdarma, nie? Tak, vieš, akože... Asi. Vieš, a přidejte k tomu ešte Marcos Alonso. Jo, ale chápeš, že proste dáš, čo, transfer fee, nula. Vieš, a teraz ty v Chelsea. Jo, berme to, vieš. Jo, berme. Jasný. Jo, dobrá ponuka, veď, berme to. Už nám odešli 3 stopery, proč nech spetaj. Jo, a zdarma, berme to, vieš. Asi, zadarmo. Ale když sme pustili zadarmo Christensena s Rudigerem, proč by sme nemohli pustiť zadarmo Jaspiho? Jo, proste úplne poďme, berme ho. Vieš, a proste v tej Chelsea, vieš, tí noví borci. Jo, dobrá ponuka, zdarma, vieš. Asi, ty Aspi, dobrý. Dávaj nám za neho celkom dosť peňazí, jo. Aspoň, že nemusíme platiť my im za neho. Ty pičo, to si říkajú Marcos Alonso, podľa mňa. Takže to dá. Jako kámo, ešte jenom k tomu Marcosovi Alonsovi, jo. Být Barcelonu, chtěl bys Marcos Alonso? Nie. Já v žádném případě ne. Jakože v žádném případě. Já si myslím, že pro Chelsea je to dobrý hráč kvůli tomu, že hrajou na wingbacky a myslím si, že v Itálii by mohl být výborný v některých týmech, kde hrajou na wingbacky Marcos Alonso. Fakt tomu věřím, mohl by tam být produktivní, navíc v Itálii je ten fotbal fakt pomalejší a není tam takovej nátlak na to, aby byl rychlej a on má s rychlostí hodně velký problém. Ručná brza. Ne, asi. Takže ten reálně v Itálii by se mohl mega prosadit, ale já vůbec nechápu, proč by ho chtěli do Barcelony. Jednak by stejně seděl, protože by v základu byl Alba. A druhá věc je, že k čemu ti je náhradník, který mu je 30, neumí bránit a je extrémně pomalej a bude chtít relativně velký plat. Že podle, a navíc číslo jedna je taky hráč, kolik je Albovi, ty vole, 32, 33, nebo kolik mu je už? A těž bráněním zase nevyniká. No taky nevyniká, ale jako je rychlej zase, víš, takže jako oproti Alonsovi je to furt, ty vole, jako hvězda. A jo, ale jako, že... mnohem větší smysl, když tam máš jako toho Albu, tak ty vole tam dát někoho mladýho a kdo ho postupně nahradí, že jo? A ne ty vole, aby cover za ně byl Alonso, ty vole, to mi přijde úplně A další věc ještě ve finanční situaci Barcelony, to mi přijde úplně ujetý až. A mě přijde hlavně ujetý, že vidět Alonza v štvorčlené obraně. Ja sa na to hrozne teším. To je úplný masakr. Ja sa na to hrozne teším, popravde. To bude akože poriadna jazda. To ľutujem záložníkov Barcelony. Fakt ľutujem. To tam bude za neho brániť, netuším. Netuším. Dembele to asi nebude. No Pedri, jo. Jo, tak on proste závodník, nie? Však má tam nejaké rekordy maratónové. Ne, asi. Jo, tak Pedri. Teďka nabral Pedri, ale videl si to? Nie, vôbec. Nevidel si to, jo? Ne, robil brúšaky, alebo... Ne, kámo, Pedri má ruku jak Magor teďka, jako pozor. Jako, ty... Myslím, vážne, si nedělám prdel. Ty vole, tak už ne... Jako já jsem viděl nějaký fotky, nevím, jestli to nebyl teda Photoshop, ale přišlo mi, jak kdyby nabral 10 kg svalů, ty vole. Tak fanočkové Barcelony jsou známi tím, že vědět robí dobrý Photoshop. Víš, už tam jako, jo. Ronalda v drese Barcelony jsem viděl, Lewandowského jsem viděl v drese Barcelony. Víš, jakože veľa hráčů jsem viděl v drese Barcelony v této sezóně už, takže Pedri mu bicák zase pro mě nebude až taký problém. No to ne, ale jako, já jako si nemyslím asi, že mu přidělávali bicák. Jako. To byl humor z mojej strany, jako. Samozřejmě. Jo, takhle. Aha, tak to... To moc nepoved. Pro mě se dost poved. Koundé v drese Barcelony, tě jsem viděl. Boli tam dost veľa tých photoshopov. Barcelona najímá photoshoperisty. A ten Dybala. O mě tam ještě nedali. No jasně. Kam půjde Dybala? Do United. To tady nemáme jako tutovka. Téma. Tutovka. Myslíš, že půjde do United? Jednoznačně. A bude hrát na křídle. Takže by sa uspokojil. Kámo, ja bych chtěl, že by sa uspokojil Ronaldo. Že by sa uspokojil Ronaldo. Jak by sa uspokojil? No tak Ronaldo chce posíliť, tak budeme brať teraz každé veľké meno, nie? Kámo, ale s Dybalou už hrali, že víš, že to je retard.
Ne, tak pre nás Dybala budú kamoši, nie Ronaldo a Dybala boli kamoši. Neviem, kámo. Neuvidíš, Dybala skončí v United. Ja som presvedčený o tom, kamarát. Tam i ten Inter, uvidíš, padne tam proste. Ten Inter nevyzerá. Tak poďme si vsadiť. Dobre. Ja ako typu proste mimo United. A tak to máš potom veľkú ponuku, kamarát. No mám, ale tak to je stejný ako ja, když som typoval Juventus a ty si mohli jakýkoli tým v Itálii. Ako s čím? No, kdo vyhraje titul. Okay, sme tak ty som taky neřekl, že Juventus versus Inter, ale že ja Juventus a u tebe, když vyhraje kdokoliv jiný. Ne, kamarát, to je hrozně potom, ale... No, tak tam jako o nikom jiným než o United se nespekuluje, že jo? Tak špekuluje, tak o Inter se špekuluje najintenzivnější, víš, to už ti dávám, už ten Inter, keby si povedal, že půjde do Inter... padne, kámo, Inter padne kvůli tomu, já jsem přesvědčený, že do Interu třeba nepůjde, protože on se k tomu vyjadřoval ten, jak se jmenuje? Marota? Jo, Marota. On se na Dybalu vyjadřoval, takže já jsem jako proto vůbec to téma otevírám, protože já jsem myslel, že půjde do Interu, ale potom vyjádření, že oni už mají útok jako hotovej a oni s ním podle mě počítali jako do útoku, ne na desítku, jak jsme si mysleli my. Nevím, no já si myslím popravdě, že stále Inter největší favorit. Že keby to bolo také, že ty bereš Inter a United, tak poviem, že OK, že stále no, máš najväčšie šanci. Ne, ja si myslím, že fakt do Interu nepôjde. OK. Ale klidne, jestli ako, klidne, kdyby si dal Inter a ja dám niekoho inýho, tak ja som klidne akože to, a protože ja som přesvědčený, že do Interu určite nepôjde. Ja, ty vole, teďka sa otevřelo práve téma, že AS Řím. To jsem dneska jako viděl, ale podle mě je to až moc velký hráč do Říma. Ale zase faktor Mourinho jedině, no. Jo, faktor Mourinho, nevím, jestli ho budou, ale já bych tam Dybalu hodně chtěl vidět v Římě. A hlavně tam jde o to, že Zaniola chce Juventus, čo jsem čítal. Jo, i Inter. Takže právě to je tak, že Zaniolo by teoreticky mohl odjít a nahradil by ho Dybala. Což by pro Řím taky bylo dobrý, protože za Zaniola by dostali ranec peněz. A Dybala by přišel zadarmo, že jo? A Dybala bylo obrovské jméno pro AS, jakože fakt. No jasně. Ako je skvelá posila. Jo, jo, tak prosím, mi to byla brutální posila, jako extrémní. Jako Dybala, když hraje desítku, tak je fakt dobrý fotbalista, to není o tom, že... Ale to není o tom, že Dybala nie je zlý fotbalista, len prostě musí hrať tam, kde má hrať, jo, a prostě, ale pre ním by to bola brutálna posila, to zase akože... Chápeš, že zase Dybala není akože... Lebo my to niekedy tak rozprávame, to pre niekoho môže vyzvieť, že proste Dybala je úplne kopito. To nie je pravda, že Dybala byl úplne kopito, ale proste... No to v žádným prípade ne. Nie, určite nie. Ale tak samozrejme, když ho dáš ako na křídlo, tak je v píči proste. A to by i ani pro Řím nebyl poslán na křídlo, ako. Že proste... Víš, že tam je pro mňa proste v píči na tom křídle. A ta Chelsea, keby ho vzala zadarmo? Že by si ponechali rozostavenie? Tak jako dávalo by to smysl, ale nehrál by v základu, že jo? Že tam máš Mounta se Sterlingem. Ale dávalo by to smysl. Ale pozici by nemusel mať až takú zlú, vieš. To ne, no, ale to ne. Jako dávalo, hele, za mě by třeba Dybala Chelsea dával smysl, ale záleželo, já si myslím, že on bude chtít být prostě vyšší hlavní hvězda. A na hrotě? Falošná deviatka? Ne, jsi magor, ne. Kámo, Dybala na hrotu určitě ne. Nehral bych hroťáka. Kámo, ne, prostě ten Havertz aspoň umí zády k brance, Dybala nic. No to je jasné. To ne, to jako, kdybych si měl vybrat, jestli bude v útoku Havertz nebo Dybala, tak all the way Havertz, jednoznačně. Ty bys vybral či Dybalu do útoku, jo? Ne, Havertz určitě, Havertz je poriadně gólový, ale vravím, že aj tam by mohl zahrať. A za mě all the way Dybala před všetkými tými pulišičmi, zješmi, odojmi a teď. Jo, tak to je jasný, to je jasný. Keď chce ponechať rozostavenie 3-4-2-1 samozrejme. Jo, byl by tam prakticky jako prostě první náhradník Dybala, no. Hrál by veľa. No ranec, hrál by hodně ranec. Hrál by hodně ranec. A marketingově by byl taky skvělá posila. Takže jako Dybala do Chelsea by mi dávalo smysl, ale já si myslím, že on nebude chtít... Ale to se ani, jo, to se ani nerieši vlastně, to mi len tak napadlo. Yes. A inak asi nikde to až tak veľký zmysel nedáva, keď tak nad tým teraz rýchlo zamýšľam. Jako ten Řím by mi dával smysl hodne. Tak Řím, pre nich to dáva zmysel, ale podľa mňa pre Dybalu to nedáva zmysel. Keď ti príde ponuka z United a AS Řím, nepôjdeš do AS Řím. No tak to ne, ale...
Ale je to... tam ten faktor, jako tak z United mu ale ta ponuka taky musí přijít, že jo. A hlavně v United bude ta konkurence prostě jako pro něj jako... No bude, tam, ale zase mi přijde, že jít do AS Rím, hoci je tam Mourinho, jakože fest velký, taký ten... Že prostě jeho ego by to neunieslo, kamarád, že je do AS Rím. Ale zase co je rozdíl, byl by tam hlavní hvězda a celý by se to točilo okolo něj. Ale stále si v AS Rím, které skončilo 6. Chápeš? Jo, chápu, no. Neviem, že mne by možno AS Rím dával zmysel vtedy, keby šiel napríklad teraz do nejakého iného týmu, povedzme do toho United, dva roky tam hral slabo a potom šiel do AS Rím. Poviem si, dobre, ale kámo, teraz do AS Rím, ako mi to príde, akože, že ten Dybala má podľa mňa naviac ako na ten AS Rím. Ale ten faktor Mourinho tam môže zohrať nejakú rolu určite. Ale príde mi to fakt ako také, neviem, že, ja si tak neviem, aký je Dybala futbalista alebo niečo, ale že pre veľa futbalistov by to ego mohlo akože poriadne schytať. Vieš, že, rieši sa United, rieši sa Inter, že máš ísť, hej, ktorý je jednoducho top a nakoniec ty vole skončí v AS Rím v 6. týme, vieš. Sice s Mourinhom, ale stále to je AS Rím, vieš. Jo, to asi souhlasím, to souhlasím, no. Ale zase vem si i třeba toho Pogbu. Jako jasně, Juventus bude velký favorit na zisk. Tak Juventus bude mať ambície, vieš. Jo, jako bude, no, ale přece jen ta Paříž furt jako je mnohem větší a s Juventusem nevyhraje Ligu mistrů. Z Paříží by mohl, že jo? Tak ale čítal jsi nějakou reálný, že byl záujem z PSG, že? O jeho služby. Jo, kámo, teď Fabricio o tom Ranec psal právě o Pogbovi a o Paříži, že jo? Jako nebylo tam nic úplně ale konkrétního. Ale nič, bylo, že nějaký záujem alebo něco, ale konkrétně tam nebylo nič, že by se byl Juventus a no, Paříž, no. Víš? Jo. Takže neviem, podľa mňa tam reálna ponuka z PSG podľa mňa nebola na stole. Ja si to myslím. Ja si myslím, že jo. Vážne? A že on odmietol podľa teba Paríž a šiel do Juventusu? Tak hele, ja bych nechtěl kecat, ale já mám pocit, že Fabricio tam něco takového během léta právě sdíl, nebo léto je teď, ale jakože že tam něco sdíl po sezóně. A bylo to něco s tím, že má nabídku i z Paříže. Já iba nějaké záujmy jsem čítal takéto věci. Ale jako já jsem to viděl u Fabricia, protože já nikoho jiného nesleduju, takže já no to jasné, ani nevidět nemůžu. Já těžba Fabricia. Je těžba Fabricia a podle mě konkrétna ponuka na stole nebyla. Já čo si pamätám, že byl tam nějaký záujem alebo něco, ale ku všetké úcte, pokud by byl totální kretén, keby odmietol PSG a išel do Juve. Kámo, myslíš, že Pogba by bol fakt taký, že by odmietol Messiho, Neymara, Mbappého, Francúzsko, rodnú krajinu, najväčší tým a šiel do Juventusu? Nie, mne to príde. Ja si viem predstaviť, že mal ponuky možno z nejakých iných talianských tímov, z Interu, lebo on povedal sám v tom rozhovore, že mal aj iné ponuky. Neviem, aké iné ponuky to mohli byť, že možno to City fakt odmietol alebo niečo, ale neverím tomu, že mal na stole PSG, kde by jednoducho hrával a odmietol to. Mně se to nechce věřit, kamarád. Jako já dost nedává tomu, smysl. Že on prostě, že Juventus ho utáhl na to, že on tam bude, že ten projekt bude prostě o něm. V Paříži by byl jeden z mnoha. A nebyl by ta hlavní star. No nebyl by víš, ta hlavní star, Messiho, ale... Víš, máš Messiho, Neymara, Mbappého a budou tam chodit furt. Ale v Juventusu to fakt může být o něm a on i když odcházel jakoby z Juventusu, tak mohl jít i jinam. Nemusel se vracet do United, že jo? Ale mně právě přijde Pogba v tomhle i podle toho dokumentu, co jsem jakoby viděl právě o něm. Ty vole, já nevím, mně přijde hodně jako prostě rodinný typ. A já bych se ani nedivil, kdyby ho prostě uhráli v Juventusu na to, že hele, tady seš jakoby fakt doma, víš, že bude to jiný než United, budeš tady mít podporu, postavíme to okolo tebe, dáme ti tu v uvozovkách jakoby lásku a já bych se tomu upřímně fakt jako nedivil. Já neříkám, že tam byla konkrétní nabídka ze strany Paříže, ale vem si, jak často ty kluby jednají s hráčema, než přijde konkrétní nabídka. Protože ono vypracovat tu konkrétní nabídku je sakra náročný i skrz právníky a tyhle věci. No jasné. Takže oni si prvně prostě zjišťují, jestli ten hráč má vůbec zájem a řeší s ním, jestli teda bys chtěl nebo ne. A tohle jakoby řešil Paříž s Pogbou. Ale on pokud jim řekl, hele, moje priorita je Juventus skrz tyhle věci, tak potom už třeba Paříž nepředložil jako tu konkrétní nabídku, protože... protože on se prostě rozhodl pro Juventus. Mm, mm.
Víš, jak to myslím, ale protože konkrétní nabídku, jako to je pravda, to tam nebylo, že by obdržel žutu konkrétní, ale to, víš, to vlastně ani Ocity neobdržel konkrétní nabídku, víš jak? Mhm, no jasno. Ale bylo jasně jako potvrzení, že ho chtěli. Mhm. Jo, takže je to pravda asi. Nevím, jak by k tomu pokud zase přišli, ale byli jsme při Barceloně. No, u Dybaly jsme byli. Aha, u Dybalu a Barcelony a ten Photoshop. Aha, už mám. Mimochodom, len taká opäť správa, lebo som si tu preklikával Fabricia Romana, či tam náhodou niečo nevystrelí. Spalletti povedal nasledujúcu vetu. Dúfam, že Koulibaly ostane, je to top hráč. Bude našim kapitánom v ďalšom roku, ale v prípade, ak sa rozhodne pridať k inému klubu, tak my mu poďakujeme. A že jednania pokračujú ďalej medzi Neapolom a Chelsea. Čiže Koulibaly půjde. Koulibaly půjde. Po 6 rokoch špekulácií snaď Koulibaly opustí Neapol. Vieš, 31 ročný. Protože má rok do konce smlouvy, že jo? No jasné. Takže on asi pôjde, ale môžeme ešte ostať pri tej Barcelone. Tam nám ostalo vlastne to, že to aj písal vlastne Fabricio, že Barcelona dáva ponuku, už celkom by som povedal takú, že dobrú, za Lewandowského 50 miliónov. A to teďka je novinka, nebo? No, to písal Sky Sport nemecký. A myslím, že to písal aj Fabricio. Hej, že vlastne... Okay. Ja 50... som četl 45, no, ale je možný, že to byly libry. Je to možné, každopádne už sa to blíži. Už to nie je tých prvotných 20, alebo koľko tam hádzali, vieš, ale už to je suma, no, jasne, no. Za ktorú podľa mňa už to bude zvažovať toho Lewandowského, lebo to je 55 na prestup, plus nejakých 25 na plate ušetríš, to máš už 100 90 ušetrených miliónov, hej, možno s bonusmi aj viacej. To už je niečo, čo môže byť pre Bayern dosť zaujímavé. Samozrejme, za rovnakú čiastku nahrady Lewandowského bude náročné, ale predsa len už je to také, že si povieš, ty vole, no. Kámo, ale koho ten Bayern přivede? Já nevidím náhradu za něj, nevidím. Bavili sme sa, Ronaldo... Icardi tam nezapadá. Mítli, že jo, no. Icardi no chance. A jako jediný, co by mi dávalo smysl, že prostě tohle i celý byla jakoby, já nevím, jestli to tam předtím doříkával s tím Ronskem ještě, Ronaldo a Bayern. Nie. Takže teoreticky by to jakoby mohla být hra, to, že vlastně řekli, že nezapadá do té filozofie a že oni jakoby nemají jakoby teoreticky, nebo ne teoreticky, že oni prostě nemají jakoby zájem, kvůli tomu, že mu nezapadá do filozofie. Ale že by to teoreticky mohla být prostě i hra na plat. Protože Ronaldo mi mohl být tak tím, nebo mohl být do toho tím stylem, že hele, chci do Bayernu a půjdu platově dolů. Mm-hmm. Jo. Nedivil bych se tomu, že by prostě chtěl vyhrávat, chtěl by být v top klubu, chtěl by bojovat o Ligu mistrů a šel by platově dolů. Já si myslím, že... Ale zase potom stále tam je v jedreně ten hák, který povedal, že neodchádza. Že s ním mal rozhovor a že neodchádza. No, ale dobrý, ale tam je dost podstatný, že tenhle rozvoj byl předtím, než vyšly spekulace, že Ronaldo chce odejít. Od té doby s ním ten hák nemluvil. To jakoby, když si přečteš nebo poslechneš ten rozhovor ten Hága. Ale zase stále povedal. A od té doby Ronaldo nebyl, od té doby si Ronaldo vzal ty vole, že rodinný důvody, že jo? No hej, ale... Mluvenka. No, já vím, ale zase stále prostě povedal, že není naprvé, že s ním počítají. No, víš, není na prodej, protože nepřišla konkrétní nabídka, ale pokud přijde konkrétní nabídka z Bayernu a Ronaldo řekne, hlavně Ronaldo zatím nepožádal oficiálně o přestup. Nepřišla ta oficiální žádost o přestup. Já vím. Tohle říkal i Fabricio, že v momentě, kdy Ronaldo oficiálně požádá o přestup, tak United ho pustí, ale ne v rámci Premier League. Každopádně mě by možno neprekvapilo, kdyby Bayern šel cestou, že půjdu po... No, teraz mi vypadlo meno. A deši sa aj v súvislosti s PSG, čo by bol samozrejme veľký prepal z jeho strany. Co? Skamaka. Myslíš jeho? Jo. Ty píče. Ako fakt si myslím, že toto by mohol byť hráč, ktorého by Bayern mohol podpísať. Alebo ktorého sa bude zaujímať. Tak to by mi prišlo docela dosť čílený. Jsem přišel crazy. Ale jako... Ako, povedme si úprimne, keď nenahradíš Lewandowského Ronaldom, moc na výber nemáš iných hráčov. No nemáš, se špíče, no. Proste, jako hlavne seš podľa mňa blázen, když ho nenahradíš Ronaldem. No a či si možno blázon, keď ho pustíš. Keď nechceš Ronalda. Chápeš ma?
keď si predstavíš, že Ronaldo nechceš, tak ja by som Lewandowského nepustil. Ja taky ne, za žiadnu cenu, ani za tých 50. Jo, a počkal by som si. Na druhej taký. Strane, ono to je vždy také, vieš, ten Skamaka mal fakt podarený rok v tom Sassuolo. Uh-huh. Fakt mal podarený rok. Teraz by stal možno 40-50, ďalší rok bude stať 100. Že to je vždy také, riskuješ, vždy nejako riskuješ. Chápeš ma, lebo možno Skamaka ďalší rok a nebudeme o ňom počuť. Každopádne Borec má fakt nejakých 23 rokov a v minulej sezóne v Sassuole dal koľko? Otváram to. 16 gólov. To nie je zlé. No nie je to zlé. Ty pičo, 16 gólov, ty vole. No ale povedz mi, akože koho? Dá za 8 hena 90? Ktorý dal 15? Vieš, ale... Tak kamo, ako 8 hen by mi v živote nenapadlo, že bych ho koupil. Ako. No ale vieš, proste nemáš hráčo. A ten fakt sen Skamaka sa javí ako nejaký zaujímavý prospekt. Je v talianskej repre. 16 gólov Sassuolo je proste dobré číslo. Hej, stále je mladý. Neviem, ako mi to nepríde až tak, akože... Vieš, daj lepšie meno, no. Keby musíš, daj lepšie meno. Že fakt ti Lewandowski odíde, Ronaldo nechceš, hľadaš útočníka. No, nenájdeš veľa lepšie. Bych řekl Ronaldo, no ale tak ako OK, když ako nemôžu jeho. Vieš, tej mi ho ti tiež nedajú tento rok. Tej mi je tiež mimo. Tej mi mohol byť zaujímavý. Lebo ukázal, že vie. No. Ale tej mi je nereálny. Hej? To niekde tej mi ho získať. Ale ten bude nereálny i příští rok, že jo? Protože... Keď tam ideme Chelsea tú opciu, oni budú čakať na tú Chelsea opciu. Ale Chelsea má jediná opcia, ja nikto iný nemá. Ja viem, ale keď AS Rim bude vedieť, že ho chce Chelsea za 80, tak oni neschvália 60 miliónov od Bayernu Mníchov, keď od Chelsea dostanú 80. Chápeš ma? No jasne. Čiže tým pádom... Práve proto říkam, že bude nereálnej i příští rok. No jasne. Že, nebo takhle, ne nereálnej, ale akože pokud Chelsea dá 80... tak oni podle mě ty ostatní kluby to budou muset minimálně preplatiť. Vyrovnat, ale pokud Chelsea tu nabídku nedá, tak oni ho nemají důvod prodávat, oni ho prodají za 120, že jo? No jasné, no jasné. A nebo vůbec. A to Bayern nedá. No. Veľa lepších útočníkov, fakt akože, no nemáš tam veľa lepších mien, fakt akože, a toto je hráč, ktorý akože k dostati už špekuluje sa, že odchádza. Je... Nie je to level Lewandowského. Neviem, kámo, to bych za mnohem radši toho Jesuse, vole, už teda, když to berem takhle. No ale Jesus už je out, vieš, to už nemá, nemá zmysel riešiť, vieš. Ale proste, ako jestli mám vybrať Jesuse za 50, nebo ty vole tady toho Skamaku, tak ty vole all the way si beru Jesuse. Jasné, len oni doteraz možno boli presvedčení, že levu udržia, teraz sa situácia zmenila a riešime, čo je teraz, vieš. Už Jesus je už proste 2 týždne v Arsenále, to už... Fuč. Neviem, kámo. Jakože ja ani neviem. Ty vole, jako lepší. Já tomu Skamakovi prostě nevěřím, že jo? Že to je zase, víš co, Borec dal 16 gólů, to není nic úplně, že... Jasně, on může vyletět, chápu, ale... No, může. On prostě, další rok reálně to může být další Vlahovič. Seriózně. A půjde za 100. Asi jako takhle, lepší jméno mě teďka nenapadá. Ako já už jsem dal aj do vyhledavače, že útočníkov, ale... Tu fakt, akože... No. Je tých útočníkov nedostatek, že jo, proste. No, nemáš, vážne, nemáš. Jako varianta je samozrejme Kane, ale toho ti nedaj. To vlastne písal Fabrizio Romano, že nie. Ja viem, ale to je proste unreal, no. To jedine, kdyby tam nebyl Conte a on na to extrémne tlačil. Jo. A ja si myslím, že tam, že do Bayernu by ho Tottenham pustil. Kdyby Bayern dal stejnú nabídku ako City, tak ho pustí. Jo, asi áno. Vieš, ako tu máš mena ako Mbappé, Haaland, Kane, Vlahovič, Lautaro, Lukaku, Osimhen, to idem podľa hodnoty na transfermarkete, hej? Ty piče, ten Osimhen, co tam delá, ty vole. Nunes, Jesus, Danjuma, Abraham, Schick, Richarlison, David, Lewandowski, Amine Gery, Calvert-Lewin, Moreno, Adeyemi, Watkins, Tony. A co ten Adeyemi, ty vole? On furt nešiel do toho Dortmundu. Je tam už. Už tam je, OK. Jo. Haller, Werner, Depay, André Silva. To je, myslím, prvých 25 útočníkov na transfermarkete. To je v píči, no. Vieš, ako, hele, teoreticky tam môže ako kdokoliv, že? Tak to môžeš toho Andreho Silvu, víš, že ho máš vyskúšený. Ja bych třeba radši vzal Andreho Silvu, než toho z Kamaku asi.
Tak zase minulý rok André Silva zase nejako nehviezdil. Ja by som šiel radšej do Skama ako kamarát. Lebo Skamaka sa fakt môže byť hráč, ktorý ďalší rok ešte viac vystrelí. A Silva už viacej nevystrelí, podľa mňa, vieš. To asi... Vek... Ja by som išiel do Skamaka. Tak vek, on je tak vo rok, ako tam je medzi nimi rozdiel, ne? Tak Silva bude mať 26 už, nie? Skamaka má 23. Ne, ja mám pocit, že má 24 je Silva. 26. Aha, tak to ne, tak to je píčovina, no. Vieš. To už máš 3 roky rozdiel, no. Ja osobne som šiel fakt do toho, radšej do... Neviem, fakt pozrieť tie mená. Mne ten Skamaka akože fakt asi dáva najväčší zmysel z tých hráčov. Asi ako jo, no, po tom, co sme sa tady bavili, tyjo. Alebo ho nepustiť jednoducho. Ale zase tam sú tie veci, že Lewandowski rozbije kabínu. Jako zase nepustiť ho za takovýhle prachy už je asi fakt blbost, no. No len potrebuješ náhradu. Jako já si nemyslím, že to skončí na těch 50. Jako že podle mě půjde za víc, že těch 50 podle mě ještě nepřijmou. Že to ještě bude natahovat. Ty vole. Já, jako stále je Lewandowski druhý nejlepší hráč na světě. Right now. Hej. Jo. A stále Bayern je v pozici, my ho nemusíme pustit, no. No a oni ho nemusí jako reálně pustit. On pokud jim vyhraje Ligu mistrů, tak jim vydá víc než 60, jo. Otázne je, ako sa Lewandowski k tomu správa. Vieš? To je hodne dôležitý. No, akože, takhle, podľa mňa Lewandowski, pokud by sa s ním domluvili, takže hele, dohraj tady sezónu a pak proste pôjdeš zadarmo. Ale zase poďme si úprimne, to je jeden rok. Vidíme, ako my tu riešime veci a ako čas sa to mení. A jeden rok v živote, alebo vo futbale, je to ešte asi viac, môže veľa zmeniť. No jasne, a on ve finále, oni když ho k tomuhle sa s ním domluví, tak on živočí do Barsi. Teoreticky zájem Barsi může opadnout, oni koupí třeba jinýho útočníka. No jasné. A nebo on v Bayernu vyhraje Ligu mistrů a řekne, ty vole, nebo víš, kámo, co když skončí sezónu a budou mi chybět dva goly k překonání toho rekordu. Už to taky bude jiný, než když mu chybí 40, víš, jak to myslím? No jasné, ono víš, jako dohodnout se s tím, že po sezóně tě pustíme, vo světě futbalu je dost také, víš, že samozřejmě, stát se to může. Že vám môže byť stále top, Barca môže ho stále chcieť. Ale ty vole, čo keď Barca si povie, že ty vole, zase tam majú niekoho v akadémii mladého, alebo úplne vyhodnú. A už bude o rok starší Leva. Leva bude, presne. Nieco, vole. No a proste zrazu zistíme, že v Barcelone je nejaký útočník, ktorý tam nastúpil do 20 zápasov, dal tam 15 gólov a proste tak seme jeho. A nebo Auba proste začne potvrdiť túhle sezónu. Jo, vieš, že proste povie si, že tam chvíľa budeme dál k Lewandowskému trojročný kontrakt na 18 miliónov alebo na 15, alebo neviem koľko má. Keď my tu máme vlastne Albu ešte s dvojročným a potom si vezeme niekoho iného, vieš, no to je to... Jako, jo, no. Ja ani bych Leva... Z pozície Bayernu by bylo nejrozumnější se ho pokusit udržet, ale tam šťastného, šťastného. Vztahy, no. No, asi áno. Asi áno. Jako pokusit se ho udržet, nemyslím, že prostě neprodat na sílu, že jo? No, lebo to nechceš, no. Ale pokusit se s ním nějak jako domluvit prostě, no. No, len akože ja bych Lewandowski, alebo akože osoba, ktorá chce vyslovene opustiť klub a ísť do Barcelony, akože prečo by som sa s ním mal dohodnúť? Leva si musí uvedomovať, že nie je najmladší, hej, to nie je prípad Mbappého, že Mbappé môže ísť do Realu o 2 roky. A verke, vieš, to proste Mbappé môže, Lewandowski za rok, sorry. Vieš, proste, máme tu... Je to tak, no. A máme... evidentne on dosť, ako on sa dosť z médií vyjadruje, dosť na ten přestup. Tak dosť otvorene, no, tak akože fakt sa o tom vyjadruje, že nie je to také, že uvidíme, alebo niečo, ale to je fakt také, že chcem odísť. On říká, že chci do Barcelony, Bayern mne nechce pustiť, doslova. No, no, presne tak. To je Barcelona. Další téma moja? Yes. Nič veľké, poviem to skrátke. Jovič opúšťa Real Madrid a ide vlastne do Fiorentíny. Real si ponechá 50% správ budúceho predaja. Jovič nehrával vôbec a to je hosťovanie? On ide zdarma? Ne, ide na prestup. A za koľko? Počkej.
No, jako já jsem četl, že je to přestup. No já chci, že to je... kontraktem, což je napsaný i tady, ale není napsáno za kolik. No. Tak pojďme se podívat, počkej. Tak snad někdy zadarmo. To asi ne, ne. Ty vole, zadarmo? Ty vole, OK. Transfer market je free, je napsáno free transfer. Takže oni si len ponechali 50% správ z budúceho predaja Real. Ty pičo. OK. Zajímavé. A ještě ta smlouva, že Jovič podepsal teda kontrakt na 2 roky, kde má smlouvu 2,5 milionu euro a potom on sám se rozhodne za 2 roky, jestli podepíše smlouvu na další 2 roky, kde se mu zdvojnásobí plat. Prostě jako chybí opcia, 2 plus 2. Ale on, jo, ale, pro, ale on oni rozhoduje, nie klub. Jo. OK. Kámo. To mně přijde šílený. Jako ta zmluva? Ne. No mně přijde ta zmluva. Mně přijde ta zmluva šílená, kamarád. No i to jakože lebo, on se o tom sám rozhodl, lebo si, hlavně, lebo si ho predstav... posil úplně zadarmo. No, no jasné, ale představte tu situaci, že Jovič je tady tomu priemerný hráč talianské ligy. Jo. Bude ten dávat 10 gólov. No. A po 2 rokoch si povie, ostávam tu, nie je tu fajn, Fiorentina pekné mesto mimochodom. A budem brať 5 miliónov, čo je mimochodom plat, ktorý majú najlepší futbalisti v talianskej lige. Presne tak, no. A ty to dáš taký plat hráčovi, ktorý proste bude úplne, že a... priemerným hráčom talianskej ligy? No to je taký úplne šíl. Jako tenhle přestup je naprosto bláznivý ze všech stran snad, ty vole. Krom Jovíče, ten na tom vyhraje nejvíc. No, keď jako pro Jovíče nebude... samotného to geniální, úplne. Keď Jovíč nebude mať ambíciu, že hrať, akože futbal, že bude mať na saláme, no. Že nebude nejako drtiť alebo niečo v tej talianskej lige. Hmm. A že fakt bude pokračovať v tých poviem to, priemerných rokoch v Reále Madrid, ani to ani ku poriadnu šancu nedostal na druhej strane, ale keď fakt bude priemerný futbalista v talianskej lige a po dvoch priemerných sezónach si povie, ty vole, tak oni mi ešte dvakrát zvýšia plat, vieš, ale, ty vole, tak ja to veriem, však je to fajn. Než to, no, to je úplne... 5 míčů by mu nikde nedali, že? To je tak, kde by mu dali 5 miliónov, chápeš? To by mu nedal ani v Anglii a tom sú magozy. A to vlastne už bude 2 roky v Reále, kde nehral, a to budú 2 priemerné roky vo Fiorentíne. No kto ti dá po 4 priemerných alebo podpriemerných rokoch plat 5 miliónov? Že nikto. Víš, to budú 4 priemerné roky. Že tam nemají aspoň něco, že nevím, že si to môže zvýšiť, pokud dá 15 gólů v lize třeba. Ako snad tam niečo také majú, že sa o tom nevie. Ale keď to je fakt vyslovene také, že on si povie, že jo, ostávam, vieš, akože ty vole, tak akože... A nebo podmínka, že nevím, že táhle podmínka platí, když se Fiorentina třeba kvalifikuje do Ligy mistrů, nebo něco takového. Alebo že ať už týmový, to se musí s tým klub souhlasit, alebo klub souhlasit, vieš. Chápeš ma? No jasně, no. No jasný, no. Ale a když o tom rozhoduje sám hráč, to mi přijde úplně bláznivý. Ale 5 miliónov, keď Barella má 6. Barella je také naše meritko. Vieš, akože... No a ten, a Teo Hernández má 3, ty vole. No. Ty vole, a Jovič, ty vole, 2 roky nehral futbal a má 2,5. A bude pokračovať rovnako a bude mať ďalších 2, a bude mať 5. Ty vole. Ty piče. Ty vole, biznis jak Jovič. Pro samotného Joviče je to naprosto geniální. Hele, ale pro mě to fakt geniální, protože hele, on má smlouvu na 2 roky. To znamená, že když vystřelí a bude tuhle sezónu výborný, tak po téhle sezóně může odejít do top klubu. Alebo po 2 rokoch zdarma. A nebo po 2 letech zdarma. A těž mu dají tým pádom královský plat. A to je pro Joviče úplně... Jo. A nebo... To je první varianta. Bude výborný a prostě půjde do jiného top klubu. Nebo bude výborný a zůstane ve Fiorentině, ale bude brát 5 míčů, což je furt super. Jako. Na taliansku ligu, no, určitě ano. No jasně, na taliansku ligu. A nebo prostě on bude hrát na piču, ale stejně dostane obrovský plat. No to prostě to nemůžeš prohrát. Jovič vyhrál vole následující 4 roky svého života. Tam nemá šanci, jako, jak to podělat. No, je to tak? Jedině, kdyby fakt sám cikil tužbu, že chcem odjít tady. Že on by se toho vzdal. Ale to není to, že jak v Real Madrid, že tam nehrál. Chápeš?
a chtěl odejít. On tady bude hrát. On i když nebude hrát úplně dobře, tak on stejně bude nastupovat tam. No jasné. Chápeš? No jasné. To je Fiorentina prostě. To je Fiorentina. To by fakt tam musel nějaký mladý talianský talent vystřelit, alebo něco by se tam muselo udělat, hej, ale očekáváš, že Jovič odohrá těch 30 zápasů, no. Určitě, jako bude útočník číslo jedna, že jo. To by muselo být úplně v prdeli, aby tam nehrál. No jasné. Ale to by muselo být tak v prdeli, že už by potom nehrál nikde. Takže by nedávalo ani smysl odcházet. No jasné. Tyhle, ten Jovič, on je prostě genius. Ty pičo. Tak to je jedna z nejlepších, to je jeden z nejlepších přestupů v historii fotbalu dole. Lebo si zober, že on po dvou rokoch se může zbalit a odjít zdarma, vydrbat si podpisový bonus jak píča, hej. Lebo ideš zdarma a predpokladajme s tým, že keď pôjde zdarma niekde a vysoký podpisový bonus, že to bude nejaký dobrý klub a že mu dajú aj ten plat na úrovni tých 5 miliónov. Chápeš ma? Že si povie, ty vole, tak oni by dali, ty vole, v Bayerne, poviem Bayerne, hej, neviem, v tom Bayerne mi dávajú, ty vole, 6 miliónov a ešte mi prihodia na podpisový bonus a ty vole, som v Bayerne, som vo Fiorentine, vieš. Chápeš, že to je úplne geniálne. Absolutně geniální, absolutně geniální, velký shoutout a já se jenom podívat, kde je jeho agent, protože ten borec je absolutní genius. Kde je kurva jeho agent? Je to Lian Sport Group, já se schválně podívám, koho má, ale ty vole, kdybych byl fotbalista, tak jdu pod ně. Jednoznačně. A navíc Jovičově je teprve 24. Ty pičo, má tam dobrý hráče. Kiesa, Sané, Koulibaly, Milenkovič, to je ten stoper z Fiorentiny. Takže nějaký asi talianský hráči tam jsou, tak možno proto nějaká talianská linka tím pádom. Jo. Ako nebyli tam všetci Taliani, ale tam Kiesa... Ta firma je registrovaná v Irsku, ale jsou tam hráči hodně z talianské ligy. Z italské ligy a z Bundesligy jsou tam dost. Tak to no. je to prostě italská liga a Bundesliga. Tak to nie je náhoda, že Jovič tím pádom skončil tam. To není, v Taliansku, myslím. No jasný, a on začínal v Bundeslize a skončil jako v uvozovkách, začínal v Bundeslize, jako, nebo tam udělal kariéru a teďka je v Taliansku, no. Je to a on má právě fakt, že tady má fakt Taliány a nebo italskou ligu a německou ligu. Jo. Tady je jako jediný Marcos Alonso, který je mimo a ten taky hrál v italský lize někdy ve své kariéře, mám pocit. Nehrál vo Fiorentině? To se podívám, je to možný. Ale myslím, že hrál, já nevím kde, ale někde v Itálii byl. Jo, ve Fiorentině, no. No. A taky tam přišel zadarmo, z Boltonu. Takže to nie je náhoda. No a teď jsou všichni, víš, že třeba Pjanic, OK, teďka je v Barceloně. Ale to je jedno, ale víš, to je jedno, oni už potom, keď urobili tam kariéru, tak oni ich vedia predať do nějakého jiného klubu, keď sa ozvu. Ale víš, keď to je možno také, že hľadáš klub pre toho hráča, že prostě může odísť, tak oslovíš tie týmy, kde jednoducho máš kontakty. Jo, souhlas, no. Vieš to, jak proste Slováci chodili stále do Turecka, lebo mali toho jedného agenta a väčšinou bola linka buď Taliansko, alebo Turecko. Lebo tam ich vedeli tých hráčov predať. Hej, tak zrejme táto... A Češi zase chodí do Nemecka, že jo? No, presne. Čiže tam proste sú nejaké kontakty, niečo porobené a ono sa to vie. Čiže Jovič, Fiorentina s tými agentmi asi to... Kokos. Veľký shoutout Lian Sport. Ty vole. Ty jo, sú géniové tam. Môže aj mňa zastupovať, ty vole. Ty kokos, ja chci, aké by mňa zastupovali. Omlouvam sa vyradu. Bohužiaľ, přestupu, chci, aby mňa podepsali Lian Sport. Ty vole. A práve, že tej reklame na tie špagety italianské. No asi ja. Yes. Prej, udelám to a bez ohľadu na to, kolik to má views, tak príšte dostanú dvojnásobu. A ja o tom rozhodnem. Dober. Ja asi rozhodnú o tom buď ja, nebo Vilko. Jo. Ideál, ty vole. A ten Milko, jo, predlžím ti to, ale dáš mi 25%. A nebo dostaneš free špagety, jo. Jo, alebo. Jo, ty vole, jedna věc, to teďka jsem, jak se bavíme o těch spolupracích, tak já teďka řeším spolupráci s Adidasem, ne? Mhm. A nechci nic slibovat, ale pokusím se tam domluvit něco s tím DNA, už jsem byl s typkou, protože já budu mít pravděpodobně, nechci to zakřiknout, spolupráci jakoby s Adidasem. Mm-hmm. A snad se teďka neposledy, když jsem to řekl, ale možná už v dobu, kdy vyjde ten, no to asi ne, protože to vyjde brzo. Ale no tak, no, ale prostě,
No, tak to ne, no. Ale jakoby už jenom řešíme jakoby konkrétní jako kampaň, už je to odsouhlasí, jenom to není podepsaný jediný. Ale právě, jakože já už jsem se s ní s typkou, která právě tam řeší jakoby marketing, tak já jsem se tam s ní bavil právě a chtěl bych tam domluvit tu slevu na ty DNA boty. Že bychom měli nové fotbal netradičně, že nevím, nějaký slevový kód na ty DNA boty. A mimochodem, já teďka půjdu z Brna do Vídně a půjdu právě v těchto botech. Půjdu z Brna do Vídně a vemu si normálně ty DNA NMDčka. Ne NMDčka, Ultra Boosty, sorry. Okay. DNA. A jestli to teda samozřejmě dopadne, já ještě čekám, jako jestli no, to jasné, ofiko celý jakoby dopadne a tak. Ale když jo, tak já se tam potom jakoby v srpnu, až budu mít jako potom video, tak jsme se bavili, že by to teoreticky nějak jakoby šlo, protože pro ně to není jakoby jako velký problém, že jo? A kámo, DNA boty by měl mít ve svém šatníku každý fanoušek fotbalu tradičně. Je to značné. Jako DNA boty jsou velká věc, ty vole. Já si musím pozrieť na Eleven Team Sport, či majú DNA boty, lebo oni tam majú strašne veľa tých bod. Ja som si teraz zobral od nich Jordany, ale... Fakt tam aj takhle, jo. Jo, kámo, ja mám úplne, že Jordany. Zadžubané riadne. Hustý. Šlehy riadne. Ale majú tam aj akože Nike aj všetky tieto, oné šupy riadne, Air Maxy a tieto. No. Ale na DNA som nepozeral, tak keď sa vrátim z Ameriky... Tak Adidas, ale tak skús sa podívať. No, tak majú aj Adidasy, Pumy, Adidasy, hoci čo tam majú. Vieš, musím pozrieť, či majú DNA boty a keď tak napíšem klukovi, keď sa vrátim z Ameriky, že pošli mi jedné DNA boty, vieš. Tak to potrebujem, nie? Kokos, je konec. DNA boty. Ty vole. Poďme na tie zaujímavé prestupy. Arsenal tam, Jezusa sme už riešili. Jo. S tím, že Tillemans ještě. To jsme těž řešili minule, že proč ho vlastně nikdo nekoupil. No. Jo, to vůbec nechápu, kámo. Absolutně chápu, proč po něm kurva nejdeme. My mám na to nervy, dneska jsem to řešil s Jamalem, nebo včera vlastně. Mm. Který fandí Arsenálu právě. No dobrý, zajímavý přestupy. Lenglet, hostování do Tottenhamu, Ducouré přestoupil... Jo, to je Cheick Ducouré, pozor. Cheick Ducouré přestoupil z Lens do Crystal Palace za 21 milionů. Axel Witsel zadarmo do Atletika Madrid, skončila mu smlouva v Dortmundu. Weghorst jde hostovat do Bešiktaše a je to kvůli tomu, že Barnes se stoupil do druhé ligy. Pereira! Jej! Andreas Pereira odchází, ty vole, dočkal nevím. Jsem se, dočkal 12 jsem. Milionů. Kokos. Dostal 9 šancí, ty vole, 10. už to nezaukrouhlili. Kokos, cením jak blázen na 12 milionů je za mě i dost dobrá cena, já jsem myslel, že odejde celá za 2. Takže zajím jako dobrý a Neco Williams za 20 do Nottinghamu. Ty piče, to je hodně velký odstřel, kamera. 20 milionů za Neca Williamsa. 20 milionů masakr, to je fakt úletno. Ale zase on je dost mladý furt, jako. To je jedno, takže, ale jakože... Ale Liverpool to umí prostě, no. Jakože jako poradně, fakt, futbal, vole... poradně futbal nehrál, víš. No jasný, no. To je prostě, jak Solanke to taky prodali do 20. No. A Omar Richards jde za 8 milionů, což mě přijde jako porovnání Omar Richards versus Neco Williams, vole, 20 a 8, ty vole. To je fakt vidět, vole, ty přestupy v rámci Premier League, vole, jak tam máš ty nadhodnocení. A ten Omar Richards vlastně přišel minulý rok a už odchází. Jo, neprosadil se v tom Bayernu, no tak prostě Alfonso Davies, víš co. Takže oni budou hrát, Nottingham bude hrát naľavo Richards a napravo Williams, tak to budou raketáci, no. Je to tak? Bude to zajímavý, no. A z těch přestupů vlastně Weghorst. To si spomínal, tu Bešiktáš, to bude asi na rok, to by tam mohol nastať veľa gólov a podľa mňa, keď sa Barney dostane späť, tak sa vráti. Alebo ho predajú za raketu. Anebo přestoupí nám. Predajú ale Gors je dobrý proste, ja sa docela divím, že to je Bešiktáš, ale ja si myslím, že Barney by ho proste odmítlo pustiť na přestup. Jo. A že oni proste doufají, že sa vráti po sezóne a chtie ho zpátky. Minimálne zpátky, alebo ho aspoň za veľa predať. Jo, nebo no. Mm. Witsel zdarma, tak to je taký. Akože to nemôžeme vytknúť ani jednej strane, že berú Witsela za rok. Vieme, že Atletico tam bude tých Hectorov, Herrerov predávať a týchto hráčov, ktorých tam majú. Takže Witsel úplne akože načil hráč. Tam myslím si, že si aj zahrá. Wargrade má, takže to bude úplne v pohode. Aj pre neho celkom by som povedal, že dobrý prestup. Akože ty vole, nie?
to je akože chill. Toho Dukureho nepoznám, ale stal 20. Celkom mi som povedal, že je hukot. To je ranec, je to z Francie 20, ale pozor, to není, že jak že Neko Williams ví za 20, ale jako on stál 20 a přichází z Francie a z Francie jsou většinou ty hráči levný. No. Nebo z League One jako. A to je, samozřejmě, já nevím, že to je... stál kilo, kdyby někdo chtěl chytat za slovo, ale jako z těch menších, je to hráč bez hypu prostě. No, a čo, on je střední záložník? Vůbec nevím. Ček, defenzivní záložník, 22 ročný. Hmm. OK, vyhrák aj stopera. Neviem, či má nejaký súvis s Dukurem, ktorého poznáme. Taky neviem, no. Ček Omar Dukure z Bamaka, Mali. Je z Mali a vlastne aj druhý Dukure je z Mali. To bude třeba jeho brácha. Je to by som povedal dosť možné. Každopádne definitívny záložník, no, tak asi... Nie, píše, že Bilaj Dukure je brat Abdulaja. Tak možno nie, nejaký menovci. Každopádne, Kristopelis odišiel im Gallagher, tak asi ho nejako chcú nahradiť. No. Vieira, francúzska liga, dáva asi zmysel, asi ho pozná už aj, keď tam trénoval to Nice, možno. Nie? Jo, dáva to smysl. No. No, nepoznáme, ale... nevieme, necháme sa prekvapiť. Přesne tak, uvidíme, co sa akoby stane. No. Jo, asi tak. A Lengleta sme už minule rozoberali, že kupuje ho Conte, takže Vodivale pôjde najlepší stoper ligy. Takže asi tak. Skvelý nákup. Mámo Lenglet, ty vole. Som zvedavej na ní, na ní som fakt zvedavej. No. Ja tiež, hlavne na tie osobné súboje, ty vole. To bude zaujímavé sledovať súboje Lenglet versus Zvyšok Premier League a Lindelof versus Zvyšok. Ideme do sásky, že kto bude mať väčšiu úspešnosť v týchto? V duels celkovo? Či Lenglet alebo Lindelof? Poďme, ako ja určite dám Lengleta. Ale piče. OK, tak nejdeme do stázky. To je ako sa nebojím, že by ho Lindelof nejak prejel. Ale do Lengleta si bude hrať viacej ako Lindelof. Dúfam. Taky no. Dúfam. To taky dúfam. A ten Lindelof, teda, a ty vole, ja hrám. No ty vole, ja ty vole s McGuirem tam bojujú. Jo, Varan, ale vyškoda. Sme sa hraní už, ty vole, Varan, takový novej kluk, mladej. No, tak minule si sa oháňal touto, jak sa povie, zohranosťou Kimpembe Marquinhos. Kto vie, možno už zafunguje aj zohranosť McGuire Lindelof, vieš. Že... No, minulý rok im to nešlo tomu Varanemu s nikým, tak ty vole, vraťme sa vraťte sa na to, když tam byli druhý. Jo, presne to som chcel povedať, vraťme sa k tomu, keď sme boli druhý. Hrajme Lindelof s McGuirem a nebudeme tam ničiť tú chémiu medzi nimi. Ne, na co, tak proste byli druhý, pak tam prišiel Varan, nakonec byli pátý, že jo, nebo šestý snad, šestý dokonce vlastne. Tak vlastne McGuire tým pádom to pokazil vlastne. No, tam oni si všichni myslí, že tú kabinu skazil Ronaldo a on je skazil Varan, že jo. No jo. Je to tak, no. Ale jako je ještě jedna věc, co je docela škoda. Víš, co by se muselo stát, aby United, nebo víš, za jakých okolností United mohli skončit druhý v lize? A přemýšlej, protože víš tu odpověď. Kdyby byla celá Premier League úplně v píči. Hej. Ne, nepřemýšlej jakože logicky. Přemýšlej jako ve stylu, že hlas lidu. Okay. Kedy by mohl být United druhý? Mm-hmm. Aha, no je to jednoduché. Sorry, že jsem tak dlouho přemýšlel. Mm-hmm. Tak musí Ronaldo odjít, ne? No, ale to, jo, to je jasný, ale to je klasika, jako, ale konkrétne. Aha, ešte niečo iné. Aha, akože hodne konkrétne. Neviem. Ten Ronaldo, som myslel, to je jasná tutovka. No, je to spojený s Ronaldem, ale ako skús jenom konkrétne. Že Ronaldo pôjde do Chelsea? Ale ne. Je to spojený jako z United, jakože nemá to vliv na ostatní kluby. Prostě čistě jako je to... Takže odjde Ronaldo. No to je jedna část toho asi, ne? Ano, ano, to je polovina toho. A že bude hrát Martial na hrotě? No, jo, tak já ti to řeknu. Kdyby hrál v útoku Cavani. Aha. A mimochodem to bylo... Ty jsi mi to hlavně posílal, že jo? To proto jsem myslel, že to budeš vědět.
Aha, a to bylo v VAR podcaste na Fortuně? Jo, jo, ty jsi mi to posílal, vole. Aha, jasné, jasné, jasné. Jo, no. Takže tak. No, lebo, bohužel Cavani už odešel. No, lebo tam jeden týpek rozprával, nie? Že, akože, alebo dvaja to, myslím, rozprávajú, čo tam sú títo nefánovčíkovia Ronalda. Jo, ja som tam videl jenom tú asi první minutu, nebo ty si mi to posiel, že to mám pustil od 8 minút, tak som tam videl asi a tam vlastne minutu a půl nebo dve minúty. Jo, takovýho. A tam sa vlastne rozprávalo, riešilo to, že vlastne Ronaldo môže za to, že skončili šiesty a že vlastne Ronaldo môže za to, že Cavani bol celú sezónu zranený a že Martial bol úplne podpriemerný. Aj, yes. Vlastne. Ale fakt najsilnejší argument na toto, že Ronaldo môže za to, že United 6 je to, že proste minulý rok tam hral na hrote proste Marciela Cavani. Daj tam tých dvoch do minuloročného United, jo? OK, to, že by tam Cavani viacej behal, je fakt. Lebo Cavani behá viacej ako hocikto. Jo. Ale Cavani bol víc než kdokoliv, tak to by ho mohli dať do Bayernu, by aký vyhral. Ale Cavani bol 10 mesiacov zranený, čiže by si ho tam dať nemohol. Alebo tam dáš Marciala, ktorý hral tiež tedy v sezóne, kedy boli sme druhý na hrote, lebo to bol buď Marcial alebo Cavani. A Marcial bol v minulej sezóne, povieme si úprimne, v Sevii úplne v piči a v United bol trikrát úplne v piči. Jo, a jenom chci dodať, že jestli chceme, jestli máme problém s tím, že Ronaldo neběhá a dáme tam Marciala, který běhá ještě míň. Ten běhá ještě méněj. Takže z toho vyplývá, že vlastně, keby tam nebol Ronaldo, tak tam buď nie je Cavani, alebo tam Marcial tiež nie, lebo vieme, ako hral minulú sezónu. Jo. Že by tam proste, Ronaldo... že by tam proste nebol hráč. Hral by tam Elanga na hrote. Který střídá ve švédský repre. Kde ja kapitána... To je pre mňa najlepší argument na to, že či United, ak sa povie, či United mali alebo nemali kupovať, respektíve či Ronaldo môže za to, že sú šiesti. Nehovoriac o kvalite Premier League v minulej sezóne. Ty vole, no to je ono. Nie kvalite Premier League, ale tými problémami, ktoré mali tie týmy v Premier League. Hej, tými problémami, ktoré mali. Jo, tak tú sezónu, kdy United byli druhý, tak nebyli proste dobrí. Tak však Liverpool nemal, však za Liverpool hral Henderson s Fabinhom, stopéra. No, Liverpool byl v píči a vlastne všichni byli v píči, akoby. Tak City suverénne dominovalo. Či bol to Liverpool, no, jasne, ktorý dominovalo? City... Nie, to City dominovalo. Ne, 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 City to... A čo bolo s Chelsea? Tam sa tiež niečo dialo. Neviem ani, kde je trénoval v tú dobu, tyhle. Sarri? Nie. Lampard. Lampard, tam Lampard, byl přece Lampard v píči. A potom přišel ten Tuchel, že jo, a vyhrál Ligu mistrů. Jo, ale vlastně Lampard... Ale v lize, až myslím, že v posledním kole získal top 4. Jo, přesně tak, a Lampard vlastně to akože celkom ničil a vlastně tam byl aj problém v tom, že ty posily samo nechytili nové, Havertz, Werner a teď, iba Silva. A, jo. A plus, čo tam ještě... Toto asi bol najväčší problém, že ten Lampard... No tyhle, tam... že se mu nechytili ty posily, to bylo u Chelsea problém, to se jim prostě dojebalo, čekali, že prostě víš, že neměli útočníka, nedával jim tam nikdo jakoby pořádně góly a měli hlavně v píči obranu pod Lampardem. Tuchel zlepšil obranu, ale prostě soustředili se pak na Ligu mistrů a sotva skončili v top 4. A Liverpool byl úplně v píči, že jo, ty prostě tam hráli bez stoperů, tam hráli záložníci v obraně. Jo. Takže ty byli úplně v prdeli, no a pak prostě Arsenal je Arsenal, že jo. A Tottenham, ty vole, ani nevím, kde je trénoval. Mourinho. To byl Mourek? Nebyl to už ten, jo? Tak Espirito začal minulou sezónu a vyhodili ho na začátku. A jo, Espirito, Espirito přišel... A to byl Mourek, ale vyhodili ho v půlce, ne? Nějak, nebo před finále Carabao Cupu, jo. A dotrénoval to ten asistent. Alebo bývalý hráč. Yes. No, jo. Takže tam byli prostě všichni UBF prdeli. A United skončili druhý. A utrpeli no. Druhý. Toto nie, že bolo že druhé miesto, že bojujeme zo City o titul, že tam o titule bolo rozhodnuté, myslím, 8 kôl pred koncom. Za nima, no presne, no presne, vieš, takže to... To bolo rozhodnutý v únoru, teda. Takže tak, no. No dobrý. Ty vole, to uteklo, máme 2 hodiny, kurva. Tak práve, ty vole, ja sa mi na pláž, ty vole, sa tu vyčapiť niekde a tu sa s tebou rozprávam o tom, či Ronaldo alebo za to môže, alebo nemôže. Jasne, že za to môže, kurva. Na čo to rozoberám? Cavani tam mal hrať do píči. Mal tam hrať Cavani, kurva.
Ne, asi Ronaldo mu schválně to dával cukříky do jídla, aby se zraňoval a měl svalový zranění. Ne, tak on povedal Telesový, kamarád, počuj, já chcem hrať. Zober ho na tréninku prostě cez té kotníky. Ne, asi, prostě ho tam sundej. Jo. A fyzioterapeuty, že jo, ty byli taky pod ním. Oni schválně s Kavánem dělali cvičení na zádečního zranění kotník. A on prej, ty vole, proč cvičím záda? Oni, jo, to mi pomůže, vole. Potřebuješ protáhnout záda, ať se zlepší kotník. A on, nevím, jako to jsem nikde nedělal. Řekl, jo, to je nová ta a ty asistenti, medicína a ty, se posouvá. A ty asistenti Marcelovi pokyny. Nie, ty nemusíš běhat, víš. Asi, pokud ty neběhej, Maria, to tam neběhej, teď to. Podívej se na Ronalda, musíš běhat míň, to je to, ukaže si hvězda. Jo. Hvězdy neběhaj. Jo. Podívej se na Messi, ten taky neběhá, víš. A ten trenér. Prostě jak Messi, a ten trenér, ty vole, proč ten Marcial neběhá, víš? Ne, asi. A on prej, prostě chci ukázat, že jsem hvězda, ať ví, ne? A on prej. Ale trenére, když třeba Kevin jako je jeden z nejlepších hráčů Premier League a on tam dost běhá, lítá on. Ale nekoukej na tyhle belgický blázny, to je malá země, ty se za chvíli zmizí. Tady ten zbytečně křičí blázni. Musíš koukat na ty nejlepší. Fakt, dobrá na zlatý míčů, Messi nebo De Bruyne. No. Jo. Prostě víc běhá. No. De Bruyne. Bytečně prostě tam lítá, má měl jít na atletiku. Prostě Ronaldo a to zákulisí, jako to ovplyvňuje, ty špagatiky, to je něco neuvěřitelné. Jo, Cavani ho úplně zničil, Marciala úplně zvyšil, z Rashforda urobil politika. to je hrozné. To je hrozné. No, ten Ronaldo prostě, to je iluminát. No. Ovplyvňuje dianě vo světě. Totálně. Je to tak, jako celý, hlavně tam byl problém i s tím, že vlastně on nastartoval to, že chtěli vzít pásku Maguireovi, za kterým prostě stojí každý fanoušek United, jo? Jo, jo. A prostě United to chtěl úplně rozbít tu chemii mezi fanouškama United a Maguire. Ty za to možná Ronaldo. A vem si Luke Shaw. Víš, že to je prostě takový, že typický dříč, který prostě tam lítá. Víš, jakože žere trávník a on prostě se tam snažil proti němu fanoušky poštvat, že dostatečně neběhá. Mm. Přitom prostě jakože Andy Robertson jako říkal, že jeho vzor je Luke Shaw. Je to tak. A vlastně aj Mourinho chválil vždycky Lukášova za jeho, jak se povie... Jo, i Marciala. Za Wargrade. A Marciala vždycky chválil za Wargrade. No. Prostě byl z nich nadšený. Jakože tyhle dva výborný, no. Mm. No. Takže, a jako nejvíc smutnej, víš, kdo byl nejvíc smutnej z toho? Ne. Fred. Fred, ten byl nejvíc smutnej. No. Já mimochodem stále nechápem, proč si jich Mourinho nevzal do AS Rím. Aj Shaw a vlastně aj Marciala. Stále tomu nerozumím. Jo, tak to jsou jeho hráči prostě s tím Wargratem, víš. Já si myslím, že on to, nebo proč on si je nevzal, tak já si myslím, že to dělá kvůli Fredovi. Víš proč? Ne. No tak komu by Fred podával ovladač, kdyby Martial se Shawem byli pryč? Aha, je pravda, no. Ronaldo tomu spadne ovladač, on začne dělat kliky a zvedá ho v kliku. To je pravda, no. No. Takže prostě je vidět, že Mourinho je dobrý člověk, on prostě má dobrý srdce a chce prostě Fredovi zajistit, aby se pořád usmíval. Jo. Projekt Mourinho PSG 2023. Here we go. Yes, Mourinho Champions League winner. Je to tak. Je to tak. Tak jo, hele, děkujem všem, kdo to dokoukali až sem. Vidíme se zase příští týden u dalšího podcastu. Možná i skôr. Ahoj. Ahoj. Možná i skoro. Ahoj.